Ahoj, vítám u nového dílu z takový podcastu. Tentokrát mám ve studiu dalšího brainzáka, Jáchyma Černého, se kterým řešíme Brains Publishing. Brains Publishing v současnosti běží už několik let, vydal spoustu knížek v češtině i v angličtině, řešíme, co se během tady toho vydávání Brains Publishing naučilo, jaké knížky vyšly, co se plánuje. Plánuje se Bullish Case for Bitcoin od VJ Bojapatyho, bude křest teďka v prosinci. A řešíme taky i to, co vlastně Jachim dělá pro Brains jako svoji hlavní činnost, což je komunikace s Čínou, nakupování hardwareu z Číny a probíráme i, jak vlastně funguje kultura v Číně, jak funguje vzdělávání, biznis, jaký vliv má na věci strana a tak dále. Ale Skvělý díl, doporučuju, ho zhlédnout. Na konci se bavíme i o zajímavých koníčcích, jako je vyřezávání z kostí. Tady ten podcast funguje díky sponzorům. Sponzor číslo jedna, Trezor, Trezor.io, hardwareové peněženky. V době, kdy vyjde tady ten díl, začátkem prosince, máte ještě možnost zakoupit si Trezory pod Vánoční stromeček, neváhejte. Připomínám, že v knižce Návrat zdravých peněz v čištěné knižce najdete slevový kupon na 10% na hardware peněženky Trezor, takže běžte na trezor.io a poříjte si svoji hardware penženku Nejlepší bezpečnost pro vaše bitcoiny, trezor.io. Brains, brains.com se dvěma i. Uh, většina této dílu je věnovaná právě Brains. Uh, cokoliv, co vás zajímá ohledně těžby, jestli se vám vyplatí, nevyplatí, uh, insighty z těžby, Brains Insights uh, a samozřejmě Brains Publishing, uh, všechno budeme probírat tady v tom dílu. Takže brains.com se i a sledujte dále. Biomasíčko, Ekofarma Arnultovice, uh, Krásfet, vyzrálé maso, kravičky se celý rok pasou na pastvinách, v zimě zase senem, to znamená nejčistší strava pro krávy a z toho je potom velice kvalitní maso. Tři týdny, minimálně tři týdny vyzrálé biohovězí až k vašim dveřím, takže běžte na biomasíčko.cz při zadání promokódu sekuji dostanete 10% slevu na váš první závoz biomasíčko.cz a teďka už jdeme na díl s Jáchymem. Ahoj, vítám u nového 51. dílu z podcastu. Tentokrát mám ve studiu Jáchyma Černého z Brains Publishing. Jáchym je taková čínská spojka pro Brains, o tom se ještě pobavíme a spoluzakladatel, vydavatele nakladatelství Brains Publishing. Vítej, Jachime u nás. Ahoj a díky za pozvání. A chci se pobavit nejprve právě o Brains Publishingu. My jsme tady měli naposled Kristiána a to jsem koukal, že to už je květen 2022, myslel jsem, že to bylo mnohem dřív, ale už je to rok a půl. Tak si dejme takový opáčko, proč vlastně Brains Publishing vzniklo, kdy to vzniklo, jak to vzniklo, co děláte. Jo, tak já bych možná na začátku se trošku vymezil vůči tomu termínu zakladatel, což já rozhodně nejsem. Pokud by někdo byl braný za zakladatele, tak to musí být Honza s Pavlem, který vlastně ideově to od začátku podporujou. A v těch prostě raných letech publishingu, což se bavíme někdy o začátku roku 2020, jednak tomu dali jako zelenou, ale i vlastně to prostě platili. Řekli, tenhle projekt v kontextu všech videů firmy má smysl, protože začátku to bylo braný čistě jako moční naprosto prodělečná aktivita, kdy se budou teda nějakým způsobem třeba překládat, třeba psát osvětový materiály o Bitcoinu. Ještě to bylo úplně prostě v plenkách. A já jsem k tomu přišel, opravdu jak se říká, jako slepý, k houslím, uh, protože tenkrát u nás ještě dělal Rostě Plachý, taky mm -hmm. host tohohle podcastu v některých Aho. z minulých dílů. A Rostě dohod a nechal přeložit uh, knížku, kterou máme úplně v rohu. Ano, mám ti do ruky. Ještě, a ještě je vlastně... Vynále jménem Bitcoin, Aho. což vlastně Tenkrát se klukům povedlo... Tak nám tady jo, na kameru, se klukům vlastně povedlo sehnat uh, vydavatelský práva formou, že autor nám to prodal jednorázově a řekl, dějte si s tím, co chcete, rozdávejte to, prodávejte si to, jak chcete. Jak to je Jan Pritzker, že jo? Jan Prickr, no. A já jsem v tu dobu ve firmě vlastně měl na starosti jiný věci a Kristán se mě zeptal, jako šéf teda marketingu oddělení, kam jsem formálně spadal, jestli nemám čas se podívat na ten překlad. A kdyby se mi tam něco nezdálo, ať se teda ozvu, tak jsem se ozval, že to je vlastně celý špatně, že ten text je sice přeložený, ale neprošel korekturou, nemá žádnou prostě knižní úpravu. A jak to tak bývá, kdo se o něco přihlásí, hmm. na toho to spadne. Takže od té doby vlastně, mohl jsem říct ne, ale mě to celkem jako zajímalo, jako tvůrčí proces vzniku té knihy, taky vlastně jsem asi byl jediný člověk s jakýmsi Trošku podkladem pro to, tohle moc dělat s humanitním vzděláním, uhum. který víceméně spočívá v tom, že ležíš v textu a nasáváš to do sebe, takže něco ve mně trošku zbylo. Neříkám, že jsem to nějakým způsobem studoval, to vůbec ne, spíš jsem to prostě po cestě učil, ale vzniklo to tak, že teda na mě skončila exekutiva provozu tohle toho nakladatelství. Ale jsem hmm. zakladatel se teda rozhodně nepovažuju. Jasně. Já si pamatuju velice dobře, vynáhle jsme jménem Bitcoin, právě asi na ten podzim 2020 jsem to možná dostal do ruky, jestli to odpovídá zhruba času. Myslím si, že jo. Myslím to si, to si že asi vyšlo. Protože tehdy jsem jako psal docela aktivně ještě pro Alzu a Někdo od vás, možná, možná ty nebo Kristian spíš asi Kristian mě poprosil právě o recenzi, vynálezu vlastně jako vaší první publikace pro Alzu a pamatuju si, že ten první výtisk měl docela mouchy. První výtisk měl velký mouchy, tam se nám stalo teda kromě všech jiných věcí, že třeba při sazbě, která se dělá v programu InDesign, prostě ujeli horní indexy a nikde v té knize nebyly horní indexy. Mm -hmm. Takže se tam pak prostě z 2 na 256 stalo 2256. <laughs> Naštěstí se tohle týká prvních 300 výtisků. V tom, v tom dotisku jsme to, jsme to, popravili. A co vlastně jsme tenkrát neviděli, je to, že na ten projekt bude jakýmsi způsobem pokračovat. A. Protože, jak říkám, původní idea byla, že se ty knihy teda připraví, zaplatí se překaz, zaplatí se tisk, a třeba se budou rozdávat na konferencích, budou se rozdávat lidem, co přijdou do firmy, budou se rozdávat kandidátům. Jo? A ta odezva byla velká, lidi si tu knížku chtěli koupit a my jsme ani nebyli připraveni na to, že se někdy bude prodávat. Mhm. Jakože Jo, takže jsme Vydavatelskou... vlastně tenkrát ještě nebyli jako uh, vydavatel. Vydavatelskou entitu jsme měli. Jo. Vydavatelem se vlastně může stát uh, firma nebo i nebo čas, který se přihlásí v národní knihovně do databáze, nemusí splňovat žádné další požadavky, ale pokud se prostě zapíše, jako vydavatel dostane svoji sadu, unikátní a může dostávat teda ty ISBN čísla, což je něco, co mhm. obyčejný tištěný brožury, jakkoliv dobrý dělá knihu, mhm. že je vlastně. Tady ten obyčejný kód vzadu znamená, že ta kniha je katalogizovatelná, mm. dá se dát do knihoven, dá se prodávat, jinak to vlastně jiný další požadavky to nemá. Mm. Bohužel nás nikdo z té národní knihovny neopravil, že tam máme chyby a řekl, nemá se to dělat takhle, má se to dělat jinak, to jsme se museli naučit sami. Ale co chci říct, že ten zájem byl takový, že my jsme vlastně hned v zápětí dotiskli dalších 300 kusů, pak asi 600. A tím těma dotiskama, až vlastně ten publishing byl etablovaný jako nějaká věc, která, která může pokračovat. Mm -hmm. A že ne, nezůstane jenom u jedné knížky. Nezůstane jenom u jedné knížky, nezůstane jenom u jednoho projektu. Mm -hmm. uh, vybavuješ si, proč tenkrát padla volba právě na ten vynález? U toho já jsem ještě nebyl. Ja. Já jsem k tomu přišel, když už to bylo hotový. A měl jsem teda možnost to nějakým způsobem jako dotáhnout do konce. Samozřejmě Rostě na tom dělal hodně, Rostě to sázel, ty mm -hmm. první knihy. A pak už to převzali další lidi. No. Jo. Vlastně stejnou stejným způsobem vznikla ta knížka Bitcoinové peníze, kde taky vlastně autor byl poměrně ochotný, nám za jako jednorázovou jednorázový přispění v satech nám dal práva k české verzi knihy. Mm -hmm. Tohle to je asi nejúspěšnější titul. Jednak se jich udalo nejvíc, jednak je to vděčný formát, který se dá dobře darovat, Přeci ty naše knihy jako ocení lidi, kteří o tom buď to už něco vědí, nebo ve svým bezprostředním okolí mají někoho, komu to můžou dát. A tahle knížka se prostě rozdává nejsná. Takže to je, tam má asi taky už tři nebo čtyři dotisky. Hmm. Bitcoinové peníze, předtím vynález, potom, co jsem si tak zapisoval, jestli můžeme takto... Určitě tak, můžeme to, můžem to projít. Vlastně, stupně. Stupně. ...příběhy okolo toho. Potom asi byla odluka jako třetí, se tam, tam paralelně byla odluka a bitcoinový white paper, mm -hmm. který jsme dělali prostě paralelně podle toho, co zrovna šlo dřív. A tohle to je asi vlastně příležitost, kdy bych mohl zdůraznit, že publishing, asi řeknu i bohužel, pro nikoho se zúčastněných z toho tvůrčího týmu není ta hlavní náplň práce. Je to něco, co samozřejmě firma jako platí, eventuálně se to i vrací, v nějaký ty náklady i investovaný, ale pokud se stane něco důležitějšího, je nějaký větší projekt, core business, kdokoliv kdo na tom dělá, je okamžitě převelený samovolně na, na jiný projekt. Hmm. Takže se to často dost jako vleče a zrovna ten, zrovna ten white paper jsme měli velice dlouho už jako připravený, ale do toho se zamotaly nějaký konference, do toho byly prostě jiné akce, takže průběh vzniku jak odluky, tak white paper je prostě práce několik měsíců. Mm -hmm. Což zrovna u toho white paperu, který je prostě asi devět stránek dlouhý. Nemuselo to trvat takhle dlouho, ale pamatuju si, že třeba tenkrát Pavel Moravec, náš zakladatel a šéf, mě věnoval hodinu a půl svého času. Byli jsme v zasedačce a on mě vysvětloval, jak chápe ty věci ve white paperu, kterým já jsem no. absolutně nerozuměl. Postěji nemám žádný pozadí jako IT v programování, kryptografii A on mě vysvětoval, jak to chápe a jak by asi napsal třeba definice do glosáře, který my jsme přiložili k tomu našemu překladu vlastně. Mm -hmm. My nalezli Bitcoin glosář pojmů ve white paperu je, i v dalších knihách, pak se objevil. A on tenkrát měl čas a chuť na to se tomu věnovat natolik, že prostě řekl, OK, ruším jiný schůzky, teď uděláme tohle. Mm -hmm. Tenkrát to bylo tak opravdu jako prostě. Tak je to prostě Bitcoin white paper. <laughs> kdo, kdo se uměl, ten, ten přidal roku k dílu. Hmm. Kolega Jakub Trnka měl svůj vlastní překlad white paperu na GitHubu. Od něj jsem si s dovolením vypůjčil či ukradl jeden titulek, který se mi líbil, název jedné části. Jo, tam bylo uh, hospodaření s úložným prostorem na disku, tam měl, líbilo se mi to, tak Zvětky. jsem si to prostě vypůjčil. Takže bylo to skutečně jako kolektivní dílo, ale čím ten publishing je starší, pochopitelně kluci na to už nemají tolik čas, myslím Honza s Pavlem, tak tím víc to děláme sami, případně jako s externistama. Mm -hmm. O tom se asi pak u dalších nich ještě zmíníme, jaký další lidi jsme skrz tuto aktivitu potkali, jaký lidi nám pomohli s vznikem a vlastně vylepšením a těch knih. Mm -hmm. Ale v těch úplně začátcích jsme prostě dali hlavy dohromady, a kdo co uměl, ten tím přispěl. Ten white paper, v jakém je to formátu, protože on je samozřejmě uh, jako PDF, ale potom ho taky prodáváte. White, jako white paper je primárně PDF na webu, ale udělali jsme ho i jako plagát, takový černý verzi, který se dá koupit, teda na našem českém e-shopu. A pán Toš, jaký je to formát, jenom jako velikostně? 90 na 60 91x61. Tak. Je to jeden z těch standardnějších formátů, na který je RAM někdy v IKEA koupitelný. Uh -huh. Uh -huh. Krásný, krásný. To si musím pořídit taky do pracovny. A, takže to byl bitcoinový white paper, e, zároveň vyšla odluka. Odluka, odluku vlastně jsme od tebe dostali víceméně jako k nakládání. A mohla teda tiskem, díky tomu, že my jsme už měli jaksi etablovaný prostě ten proces tisku knih i vlastně jako jejich uvedení do, nevím, registrace v knihovně a tak dále. Uh, pamatuju si, že odluka pro mě byla asi nejdůležitější kniha v tom, že tam jsem to konečně, tam je to konečně se cvaklo. Mm -hmm. Já zároveň k tomu, že ty knihy uh, jako pomáhám vytvářet, asi se sluší vysvětlit, že vlastně já nedělám překlad, já ji nepíšu, já vlastně jenom jako dávám dohromady lidí, kteří tohle umějí a z pozice, která se teda v tiráži dá nazvat jako odpovědný redaktor, co s ní honosně, ale je to ten člověk, co s tím má ty největší nervy, když je něco špatně, protože to jde za ním, tak z odluky já jsem se naučil nejvíc soukromně pro svůj jakýsi růst v chápání bitcoinu. Inventing byl dobrý, ale mě zajímaly ty ekonomické vlastně podklady. Proč, proč vůbec tohleto je potřeba? Proč bych to vlastně měl chtít se o tom zajímat? Proto je pro mě odluka taková jako srdeční záležitost, že tam mi to docvaklo. Kdyby se mi tvůj styl psaní i vlastně konvenovalo to mimo nějakým jako bloumání, tak co teda, co to teda vlastně je, jo. To jsem moc rád a to je a vlastně obecně, ten záměr. obecně tuhle knihu já nejčastěji doporučuju, když se někdo zeptám, chci vzít knihu do škol, občas na přednášku, chci někomu něco dát. Vynález je zajímavý, je tam hodně technických věcí, ale možná až moc na jo. jako začátečníka. Hmm. Ano, ano, právě že uh, o tom jsme se potom tenkrát bavili, že vlastně ten mi nález byl jako první knihám až moc velký hardcore. Je to možný, zároveň nám to dávalo největší smysl, protože lidi, kteří se podíleli na, na vzniku, překladu té knihy, jsou prostě hardcore programátoři a jim to smysl dávalo. <laughs> Ne, jako, já jsem si to taky tenkrát hrozně rád přečetl, protože tam jako zase jsem pochopil ty technické aspekty toho. Takže jako je dobře, že, že, vlastně vyšlo všechno, co jste zatím vydali. Jako nevidím tam nic, co by bylo jako navíc vlastně. Ale pojďme právě ještě třeba dál. Tak od Luka... Skvělý, byl jsem hrozně rád tenkrát, že to klaplo, protože já jsem to psal jako sérii článků pro Alzu a nečekal jsem o toho vlastně nic moc víc. Respektive já jsem to napsal jako jeden článek o rakouské škole ekonomie, a pak po mně Elkim Salzy chtěl, jako, že bych mohl vlastně ještě pokračovat, tak mm -hmm. to byl jako, jako miniseriál uh, čtyř a potom vlastně pěti článků, kdy tam uh, jsem dopsal s nějakou uh, rezervou podle mě to, proč je jenom Bitcoin. A pak jsem si sestavil vlastně e-book z tady toho. Který jsem dával jako zadarmo a zjistil jsem, že mezi tím jako vlastně ten Brains Publishing nějak vznikl, kde taky vlastně ty e-booky děláte zdarma, tak jsme možná nejdřív udělali ten e-book a pak jsme vymysleli, že bychom to mohli vytisknout. Jo, nejdřív si trošku učesal ten e-book ten e a pak vlastně dávalo smysl zkusit jí do tisku. E, druhá převratná věc pro nás jako teda pro ten vydavatelský dům, když to řeknu honosně, je to, že jsi náš první český autor. Yeah. Což je vlastně úlitba toho, ty knihy překládat naopak zpátky do té angličtiny. Což my jsme původně nevěděli, jak, jestli vůbec jako bude někdo z českých autorů, jejich knihy by stalo za to přeložit. Naopak dá to tomu jako anglicky čtoucímu publiku. Odluka je první, rovnou řeknu, že nejúspěšnější. A pro nás je to ještě lepší v tom, že vlastně my se, uh, důvod, proč se firma, teda, kde dělám Brains, zabývá Tvorbou knih v češtině a vydáváním je ten, že náš biznis je prostě krize globální. Tady víceméně není až na úplný výjimky jednotlivce člověk, který by byl velký klient třeba softwaru, co ta firma vyvíjí, nebo nějaký hardwareový komponent. Prostě mining v Evropě, notabene v Čechách, nemůže být konkurenceschopný ve velkém měřítku. Aha. Ale furt, ta firma je česká, kluci, zakladatelé vyrostly z té komunity a chtějí nějakým způsobem vracet to co? ty talenty, které nasály, chtějí prostě rozšířit zpátky, proto publishing, který je taková jako dobročino, edukační uh, platforma, bez nutnosti, já nevím, prošpikovat to reklamama na nějaký náš produkt, který tady chceme všem prodat, není to ten případ. Uh -huh. Ale naopak, když to otočím, tak možnost se na třeba americkém trhu propagovat nejen jako firma, co teda vyvíjí firmware pro minery, ale dbá i třeba na vzdělání a má i knížku v angličtině, která se dá dát na konferenci, dá se dát různým postě, na podcastu. To už jako vyloženě je součást toho našeho core businessu. Takže mm -hmm. jsem rád za odluku, která je, jednak je to dobře napsaná kniha, dobře přeložená, uh, lidí lidí chválejí, Christian vozí z konferencí samý pozitivní ohlasy hmm, z té anglické verze. Z anglický verze. Aha. Jo, to je... Uh můžeme vlastně jít k té anglické verzi, je to furt od Luka. Uh, tam mě to hrozně potěšilo, že se to přeložilo, do, přeložilo do angličtiny, jak říkám vlastně takovou jsem jako nikdy neměl, za první, že to bude vůbec tištěný a za druhý, že to bude hmm. i v angličtě. a za třetí, že se s tím potom dostanu k Breedlovovi do podcastu, kde, mě, kde jako pro mě bylo skvělé, že jsme se bavili celou dobu jenom o té knižce. A Uh, to je asi jako jeden z dalších dotazů, který jako nejen já, ale i diváci chtěli znát, jak vlastně šlapou ty knížky v angličtině, uh, jak je s tím ten záměr, protože to, je, to už je jako hodně odstup od toho, co původně Brains Publishing hmm. uh, měl dělat, že tu edukaci tady v té naší komunitě. Uh, tak jak jak vlastně vznikl uh, ten nápad, že budete vydávat teda i něco v angličtině? Myslím si, že odluka nebyla první. Ne, tak. ne, ne. Trošku zamíchám s pořadím toho, hmm. jak to vycházelo. Um, v momentě, kdy už publishing uměl fungovat, to znamená, že ten tým věděl, jak prostě tu knihu dostat ven, okamžitě vznikl jako nápad zcela organicky, že by stalo za to vydat blogový příspěvky, který psal náš teda nyníž bývalý uh, analytik Dan Frumkin, vynikající prostě, v angličtině se tomu říká Deep Dives, prostě sonda do, jo, je to tahle a ještě ta Tyrkisova. Jsou to vlastně články, které původně byly u nás na blogu, vysoce analytické dohloubky o tom našem core businessu, to znamená optimalizace těžby, software, ekonomická návratnost těžby. Hmm. A bylo zcela logické tyhle, ty, tyhle ty články vlastně sebrat a vydat je knižní formou. A tenkrát jsme proto ještě ani zdaleka neměli trh jako tržní, jako spíš možnost propagovat nějakou nadstavbu ty naší firmy. To znamená, že když se to vzalo na velkou konferenci Mining Disrupt v Americe, tak se to prostě, tahle knížka se velice snadno dá klíčovým hráčům, našim de facto už teda klientům toho našeho softwaru, kteří jsou z toho všichni nadšení. Kromě toho, že oni sami se z toho plno dozví, je prostě hezká věc nečíst to z toho monitoru, do kterého bez tak asi všichni hmm. koukají celý den, ale mít to v nějaký knižní, knižní formě, což byla vlastně úplně první idea, bylo sebraný články z blogu, který pak Dan spolu ještě se spoluautorama rozpracoval do týhletý už o poznání teda slušší Bitcoin Mining Economics hmm. o vlastně je to taková jakoby odluka mezi těma miningovými knížkama v tom smyslu, že dohloubky prostě analyzují jaký jsou návratnosti, co všechno hraje za faktory, cena elektřiny a další prostě tisíc složitých věcí. A tohle je knížka, kterou zase naopak v Čechách nenajdeme moc jako čtenářů, který by to vyloženě ocenili. Jako plno lidí si to přečetlo ze zájmu, ale že by se v tom řídili, začali řídit svůj biznis, těžby prostě v Čechách, v Čechách ta těžba skoro není. Ale hmm. pro naše vlastně jako velký klienty softwaru, který jsou zejména v Americe, je to skvělá, jakoby, skvělá přidaná hodnota k tomu k tomu, co ta firma primárně teda vyvíjí. Mm. A když už teda se uh, tahle ta jakoby odnož, já tomu říkám odnož ve jako jsou to knihy, ale ve skutečnosti je to pod teda zvláštním naším brandem Brains Insights, což je uh, onlineové nástroj, kalkulačka profitability a, a dalších jako analytických nástrojů jako vynikající kvality. Tak už dávalo smysl zkusit prostě odluku, protože jako už jsme věděli, že odezva na ty knihy je jako kladná a že eventuálně lidi zkousnou i jako prostě víc jako vyprávěcí knížku, nejenom prostě o tom core businessu toho miningu. A bohužel teda nemáme ještě úplně rozjetý prodejní kanál, že bychom mohli jako tisícový obraty se jich dopouštět. Pochopitelně v plánu je nějakým způsobem tu distribuci pro ten americký trh rozjet. Teďka je to prostě v týraný fázi, kdy zkoušíme distribuci z amerického skladu eventuálně zkusit třeba Amazon a podobné věci, ale důležité je, že ta odezva je velice kladná. Když tu, když tu knížku někomu dáme na konferenci, těkovný prostě tweety na zpátek, lidi mm -hmm. si to doporučují, je o to zájem. Ono to taky má hrozně krásnou obálku, samozřejmě Jirka s naše modlá. Jirka, Jirka měl zadání trošku, trošku opravit. Tuhle tu veskrze, teda jakoby geniální obálku v tom, že ta odluka prostě tam fakt trošku, je trošku, trošku je prostě znázorněná v té české verzi, ale on to nikdo moc jakoby nedocenili. to lidi to spíš rychle otevřou a nechce se jim to otáčet, takže pro tu možnost to anglické vydání hmm. jsme teda sáhli takový jako konvečnější stylu obálky, ale pořád pořád to prostě zaujme, ty, ty obálky hmm. jsou z věcí, které se, se chválí chvál, chvál jako nejčastější. No. Hmm. No je to krásný, je to krásný a, a, a jak vždycky rád zmínuju, jsem hrozně rád, že to jsme tady přesvědčili toho Stefana, aby nám napsal předmluvu. Um, s, nevím vlastně, kdo s ním asi komunikoval, možná já tenkrát. Ty nebo Kristian. no. Jo. Tak to byl taky jako velký úspěch a já to z toho, jak už nás jako berou. Já to využiju a trošku si přihržu polívku. Mm -hmm. Jako člověk, který ve finále kompiluje třeba jako předmluvu dohromady, často musím v té předmluvě škrtat či říct jako autorovi Rozprasuju, to, tohle se mi nelíbí, což všechno spadá pod práci toho redaktora. Tak uh, Stefanova předmluva je nejlepší předmluva, co kdy v našich knihách byla. A tím se nechci dotknout nikoho jiného, kdo by ty předmluvy psal, za všechny děkuju, ale on si to fakt přečet mm -hmm. a fakt napsal předmluvek, který je úplně všechno na dvou stránkách. Nádherně, vychválí knihu, neprozradí to, ale vychválí, navnadí čtenáře. Kež by takový byly jako budoucí předmluvy. Mm že pokud to poslouchá někdo, kdo eventuálně bude požádán, aby poslal předmluvu, Livera je prostě ten benchmark, který bych chtěl dosáhnout ve všech případech. No. Mm -hmm. předmluvy mají tu nevýhodu, mají tu nevýhodu, že se dělají úplně na konci. Když už je hotová, pošle se autorovi předmluvy, ten samozřejmě je vytížený svojí prací, no. z druhé strany tlačí termín tisku. Já bych v té situaci nechtěl být, abych taky nenapsal do předmluvy, bych na to měl prostě pět dní času. Ale ta Stefano mě vyloženě potěšila. Hmm. To je krásná předmluva. Přesně, naprosto souhlasím mě taky, když jsem to tenkrát otevřel, tak mě to fakt chytlo. To jsme byli u odluky a částečně anglických knížkách knížek. Chtěl jsem se zeptat, Daniel Frumkin říkal si, ten napsal teda dvě knížky pro vás a že už nedělá pro Brains, jen tak mimochodem, co teďka dělá, jestli nemáš představu. Oh. Má nějaký svůj projekt, který je vyložený jako jeho projektem, zase je to využívání nějakých alternativních energetických zdrojů pro těžbu. Jo. Myslím si, že ještě něco píše, ale vzhledem k tomu, že ten jeho biznis se je jako v začátcích tak asi se věnuje, jako už jsme dlouho nebyli spolu v kontaktu, hmm. ale každopádně jako jeho, jeho přispění k jako prezentaci firmy bylo nesmírný. Prostě on vlastně vymyslel a vydupal si ze země tu kalkulačku a celý ten web Brains Insights, to je vlastně jeho projekt, který do dneška běží, do dneška to má své vývojáře, takže jako jeho stopa je velká. Skvělý. A když se posuneme potom na té časový ose vydávání knížek dál, tak podle mě potom jste asi dělali standard, že jo? No, standard tak nějak běžel na pozadí asi delší dobu. Přesně jak jsem říkal, standard běžel, a to teda opravdu bez přehánění, dva roky. Mm. Kdy překlad byl, překlad byl od dvou lidí, bylo trošku náročné ho sladit dohromady, a je to prostě objemově, A tady mám teda v obě, v obě verze, jak, jak teda ten paperback, tak jsme si zkusili poprvé vlastně tenkrát pevnou vazbu, která vypadá líp, je to prostě důstojnější. Obsah je teda stejný. Týhle je jenom tisíc kusů, protože nějaký jsou. Ale prostě ta kniha náročností a objemem je tak velká, že já jsem na tom prostě nechal rok života, jak se říká. Dá to celý dohromady, aby to fakt dávalo smysl. Celý to projít, celý ten překlad, po každý se vlastně reviduje překlad ale revize překladu znamená, že tomu člověk musí rozumět. Takže já jsem si vlastně mimo těch u standardu, to, co jsem třeba ještě, dejme tomu, z odluky neúplně dobře chápal do detailu, tak ve standardu jsem to prostě musel pochopit. Hmm. My jsme tu knihu doplnili o jako náš vlastní uh, glosář některých pojmů do vysvětlivek, protože když už teda ta kniha je odborná a umožňuje tam teda vložit nějaké další a aparát, tak jsme to chtěli využít. A pamatuju si dneška, prostě to velký finál, jak jsem měl ten obří Excel s, s těma definicemi a teď jsem kohokoliv prosil, aby mi to prostě proofreadnul, aby mi to přečetl, jestli tam nejsou blbosti, protože nechceš se vytasit s nějakou blbostí v té definici. No, naštěstí se to povedlo, je to venku, byla to asi nejtěžší kniha. Mm. Vyloženě tou materií a tím rozsahem. A taky tím, že jsme ji vydali v koedici, takže jsme neměli úplně volnou ruku, co se týče formátu a nakládání prostě s autorskými právama A to z, nesmí jako zdržovat celý ten proces, ta administrativa okolo. Takže jsem vlastně rád, že zbylí knížky a už vlastně i ideově chceme mít ty knihy pod vlastně vlastní licencí, moc si s nimi dělat nejvyložně co chceme, ale nemuset se třeba jako přetahovat tam a zpátky, jaká ta knížka bude mít formát, a že na se nechceme tuhle obálku, ale chceme jinou. Mm -hmm. Což teda v případě no. dalších knih je takový, že si to řídíme sami. Jo. A ta koedice znamená, že jste to vydávali s tím koncenzem, jo? Tak. to vzniklo vlastně? Network je, mají velice zajímavý business model. Oni jsou asi jako jedni z prvních, který nějakým způsobem začali dělat tady tu jako bitcoinovou literaturu. Oni sami moc věcí nemají in-house, nedělají to sami, ale koupili licence na několik knížek, včetně třeba bitcoinového standardu od velkého amerického vydavatelského domu Wiley, kde tenkrát ještě Saifedin nebyl pod svým brandem, byl u nich. A Wiley to prodal konsenzu, konsenzus to prodal nám a má na tom nějaký procenta. Tu práci jsme udělali my, oni prostě chytře zainvestovali do práva na evropský jazykový vydání tyhle mm. knížky. Neříkám, že ta spolupráce s těma byla vložně špatná, ale tím, že tam byl ještě jeden mezičlánek, tak se všechno hrozně vleklo. My jsme třeba nechtěli, my jsme třeba nechtěli formát, což je prostě americký formát 6x9 palců, hmm. který když se tiskne, když se tiskne v Evropě, tak tisk uh, probíhá na velký archy papíru A1B1, který se pak rozřeže na menší a sváže se to. Takže evropský formáty typu prostě tyhle klasické A5, se dají z toho velkého archu rozřezat, takže tam je celkem malý zbytek a člověk neplatí ty odřezky. U té knížky jsme prostě, že to je blbý format, platili nějaký pruh papíru, který se nepotisk, protože prostě zdrojový kód, tohle je jediná knížka, která se dělala v Latechu, ten už byl definovaný a nechtělo se s tím hejbat. Konzensus s tím nechtěl hejbat. Takže je prostě pro nás hrozná práce navíc, de facto i náklad víc. No. Takyhle maličkosti to ale jako velkou měrou zdrželi a zkomplikovali. Tomu se tomu se říká latech, jo? já jsem vždycky myslel, že to je latex. Ne, čte se to latech. <laughs> teď jsem se zase dozvěděl něco nového. Skvělý. No a, a, jako se samotným Seyfedinem jste tady řešili asi nic, že to šlo všechno přes ten kontext. Všechno, všechno, šlo přesně, ale já jsem se vlastně se Seyfedinem potkal na BTC Prague. Bavili hmm. jsme se, on už mezi tím vlastně vydal další knihy a už má, už má svůj má svůj brand a vydává si to sám. Safe house. Safe house tak. Tady možná stojí za to říct, uh, že my nefungujeme úplně asi jako standardní vydavatelský dům, i z toho důvodu, že zatím nemáme kamennou distribuci, čemu se asi pak jako později zůstane. A procenta, který měl Saif od Wileyho, byly bez pochyby tak nízký, že on se prostě rozhodl zjist, to pod vlastní křídla. Mm -hmm. V průměru dostane autor knihy nějakých 8 z prodejní ceny. Hmm. Nejvíc bere distributor, což často jsou kamenné distribuce, to je 50-60 Vydavatel si bere hodně, a pak jsou tam ty náklady, které se prostě nedají s nimi nic dělat, jako prostě tisk a tak. Ale že by měl autor prostě víc než 10 asi jako nebylo pravděpodobný, takže se mu vůbec nedivím, že si to vzal prostě pod své křídla a dělá to sám. Hmm protože ten biznis je velice jako tvrdý v tomto ohledu. Když bychom byli reálný vědovatelský dům, který si tím musí živit a není teda nemá, není přidružený k velké firmě, která to platí a eventuálně se to vrátí za pár let, museli bychom mít úplně jinou cenovou politiku, měli bychom prostě jiný tituly patrně, fungovalo by to úplně jinak. My máme velký štěstí v tom, že to zaštiťuje velká firma a nemusíme být vlastně konkurenceschopní okamžitě může se ten náklad ty investice vracet v průběhu let. Mm -hmm. Eventuálně všechny ty knihy jsou eventuálně v černých číslech, ale ne hned, že? Ne hned. Mm -hmm. A nemůž, nehrozí nám to, že prostě musíme autorovi nabídnout 12% z každého prodaného výtisku, protože jinak bychom to neuplatili. Mm -hmm. Je velká výhoda a vzhledem k tomu, že ty knihy znova zopakují, nejsou dělaný na zisk. Ten zisk je jako vedlejší efekt toho, to, co si viděla, se použije na další knihu, tak si můžeme dovolit držet ceny tam, kde zatím jsou část těch rozdát bez nějaké jako provinění, že jsme se u, ubrali o něco. Mm -hmm. V tomhle tom je to velká výhoda a vlastně poměrně jako příjemná práce. Jo. No a já jako uh, autor jako musím souhlasit, že jsem s vámi. Ty hodně pochopitelně hodně. asi si spokojíš než u ledy, no. <laughs> ano. A uh, 21 lekcí bylo, počítám další. 21 lekcí bylo dál. Mm. To, je právě, to je právě kniha, která vlastně zase přilmová v tom, že se nám ozval člověk, tenkrát ještě jsme ho ani vlastně neznali jeho jménem, který se na tu knihu přiložil, respektive on už jí měl přeloženou. Člověk z komunity, který díky určitýmu vyhlásu, který tenkrát už jsme prostě v komunitě měli, se ozval sám. Knížka, která byla asi nejsnažší, co se týče vydávání. Je to taková moje tajně nejoblíbenější kniha v tom, že je hodně taková učenecká, nerdská. Jsou tam skvělé poznámky, autor dává do kontextu věci, které jinde se jako prolítnou, že to je braný jako fakt. A on to dá do kontextu. Jo? třeba tam má kapitulu, kde vysvětluje, jak velký jsou ty obří čísla, se kterými se furt džongluje. Hmm. Řádový 2 na 256. V taky jako smysluplných a představitelných jako přirovnáních vynikající kniha bohužel na trhu má asi vlastně jako nejhorší prodejnost, či jako udatelnost, protože nemá tu nej, nej, nejvíc jako prvoplánovou vizuální obálku. Lidi moc teda nechápou, než si přečtou ten podtitul, o čem to teda je. Ale kdo už o Bitcoinu něco ví a rád o tom přemýšlí třeba trošku z jiného úhlu, tak v téhle knížce najde jako hodně zajímavých informací, nebo si minimálně jako zopakuje. Mm -hmm. No je taková hodně jako filozofická, že to tak. opravdu není jako úvodní text jak tady to. to. Je takový, když se prostě zavřeš někam na chatě a chceš si přemítat o bitcoinu, tak tady to je k tomu a... hodně dobrá literatura. Je vidět, že to prostě psal člověk, který to psal, protože On takový je. On takhle přemýšlí. nebyl to kalkul, že teďka je nějaký bulran, tak si vydělám, že vydám knihu ne. Hmm. On fakt takový a eventuálně by to mohl nechat jen na tom webu, kde to do dneška má dneška to aktualizuje. se jít hmm. formou knihy. Je několik jazykových verzí lidi to překládají komunitně, občas to vydají tiskem, jako třeba v tom, v tom našem případě. Celkově hezká věc hodně vlastně bitcoinerská mi přijde. Hmm. Jako, jako... Mě na tom přijde velice zajímavý, že. Na té obálce nikde není Gigiho jméno. On nechtěl. Že prostě... To jsme tam dát, prostě nechtěl. Toho ne, ne, není vůbec vidět, jako jestli to má autora, jestli je to nějaká jako brožura nebo co. Povodu píše, uh, není důležitý, kdo jsem já, je důležitý ty věci, co se v té knize píšou a to, že vás to dovede k nějakému přemýšlení. To je můj cíl, což je ideově je to nádherný. To no. hmm. je jako dost specifická kniha. Většina mm -hmm. autorů chce mít uh, jméno na obálce, včetně mě. <laughs> A Gigi je velice zajímavý. No. Já jsem ho potkal v Oslu, tam jsem ho teda viděl, jako jak skutečně vypadá a, a jak říkáš, on je skutečně takový, jak, jak, jaký dojem jako získáš z té knihy, mm -hmm. prostě i na život. To bych věřil, no. Že? On vlastně furt jako přemýšlí a povídá o, o všem jako okolo Bitcoinu, což jako on, mm, jako všechno pro něj je něco okolo Bitcoinu vlastně. A je to strašně zajímavý to potom poslouchat, no. 21 lekcí. Jak říkáš, to je tedy nejslabší titul z hlediska jako zájmu. Asi ano. Ono je to možná i tím, že ten autor vlastně Takhle, no, že je takový za, hodně v pozadí. Zatím to, no. nedošlo k dotisku. Já to, já to poznám podle toho, kolik bylo dotisků, tisků, Tak v paměti to vylovím. Uh -huh. A pak asi byl další v pořadí Lightning Network, jestli se nemýlím. Pak byl Lightning Network, respektive paralelně velká kniha a Lightning. Jo. E, začneme Lightningem. Lightning je podobně jako 20 lekcí. Zase Michal Novák napsal, nikdo o něm nikdy neslyšel. A když teda napsal, tak se všichni začali jako drbat na hlavě, odkud se teda vzal, že napsal prostě takhle geniální mm -hmm. knihu a do té doby o něm skoro nikdo neslyšel. Jo. jo. To je prostě No, podle mě vůbec nikdo. Ne, asi, asi bude. Jako, no. Já jsem fakt uh, o Michalovi poprvé věděl, když mi přistal mail s tím, že někdo napsal něco o Lightningu. Já jsem k tomu přistupoval hodně skepticky, protože občas jako mi chodí takové věci. A pak jsem to jako projel a říkal jsem si, jako to je docela dobrý, ale neměl jsem to vůbec žádný čas, tak jsem ho poslal jako k vám. Mhm. A Vím, že vy pamatuju potom... si, jak, pamatuju, jak jsem mi ozval a jako klobouk dolů zase za mě je to asi jako nejvíc erudovaná kniha v tom, kolik je za ní práce. A teď vyloženě jako, samozřejmě člověk jako i za tvojí knihu je plno práce. To, co jsi studoval celý léta si pak zúročil tím samým, Ale Michal vyloženě musel vysedět všechny ty věci, které byly v tu dobu nesmírně nový a prostě v týdně zapojil úplně všechno. Od jako teoretického úvodu přes prostě praktickou aplikaci, jak si otevřít vlastní note, až po prostě zrecenzování tehdy, že ta kniha už jako má nějaký svoje jako měsíce a roky, všech dostupných aplikací, všechny si vozkoušel, ze všech jsou tam sklíčoty, hmm. Nezkutečný množství práce a řekl, já bych to chtěl vydat. Naše první vlastně reakce byla, jakkoliv je to krásný, tak ta kniha, můj typ byl, že má v Čechách jako 200 lidí, co by si ji mohli koupit a chápat. Ptal jsem se Gordyho, ten řekl, že to možná bude ještě míň. <laughs> Ale bylo to tak nesmírně kvalitní, že my jsme teda vydali e, jako PDF verzi, volně šiřitelnou, skvělá odezva, lidi si to zašli tisknout sami doma, sešívat si to prostě do kouškové vazby. A teď jsme nevěděli, co s tím, jako tisk knih není úplně laciný, sazba knih není úplně laciná a vydat knížku pro 100 až 200 lidí je hezký, ale musela by stát prostě 2000 korun jeden výtis, aby se to vrátilo. A vznikl nápad, to zkusíme formou teda crowdfundingové kampaně, která byla velice úspěšná. Tam se jako skutečně vybralo socialistické násobky, 400% úspěch nad plán. zároveň to bylo asi jako nejtěžší v kniha v tom, že my jsme pak museli sami řešit tu distribuci a rozesílání. Bylo v tom hrozně práce. Hmm. se říká, crowdfunding dělá každý právě jednou a už nejvíc krát, <laughs> že už si to na příště odpustí. Ale kniha je, knihy jsme mohli vlastně díky tomu crowdfundingu vytisknout jako víc, než jenom nějakých těch avizovaných, jako 300 výtisků, no. že k dostání pořád je. A je to mimochodem jedna z knih, u které by nás hodně zajímalo zkusit jí dát do fyzické distribuce. Mm -hmm. Což je věc, která, kterou my jsme nikdy dělat nechtěli, protože jak říkám, distributor si vezme 40 až 60%. Pokud ta kniha někde je v kamenném obchodě vidět, tak je to těch 60. A to se pak bavíme o takových tak malých maržích, že nám se vyplatilo tu knihu udat vlastníma cestama. Přes různé informace samý ji prodat na akcích. Ale v momentě, kdy ta kniha už jako si na sebe vydělala, stojí za, za zvážení a je to něco, co, s čemu se chceme jenovat začátkem příštího roku, Mm -hmm. Tahle kniha má krásnou obálku, je to nádherný kus, Vzhodně. je to barevný, je to prostě skvěle napsaný. Uh, chceme to zkusit, jo? dát ji někam, vzdát se těch marží, říct si už prostě jich víc sami neudáme, třeba se někde otevře úplně nový kanál, o kterém si nejsme jako dopasovat vědomí. Mm -hmm. Jedna z nich, na který to chceme zkusit, je právě ten Lightning. Jo. Hm trošku jako těžší publikace, ale věřím, že obalka pod tady prodává a že to má a fakt potenciál. Pochopitelně jako na dalších knihách, který, hmm. který už jako víme, že se ten trh naplnil, že jako pochopitelně ta komunita lidí, co to kupují a dávají, je omezená. Zatím se jako a nemáme moc, nemáme moc jako, asi bych řekl spíš času na to se věnovat, jak to prolomit, jak ji dostat. Hmm. To všechno Jasne. stojí nesmírné množství času a úsilí. Takže pokud se o to někdo dokáže postarat formou jako distribuce, budeme jenom rádi. Je to věc, která se bude bude řešit příští rok. Já bych ty distribuční kanály ještě nechal no, o chvilku později. Pojďme si teďka dojet publikační plán, Vlastně co jste doposud vydali a potom co ještě plánujete. Opravdu velká kniha tak, o bitcoinu. Opravdu velká kniha o bitcoinu. Vznikala paralelně s lightningem. Na lightningu bylo hodně práce, takže vlastně Kamil Bouška, autor velké knihy, tak různě jsme lavírovali, k čemu se budu věnovat. Tady na začátku zaznělo, že ten publishing není hlavní náplň mojí čin, jako hlavní náplň činnosti ve firmě, což je pravda. Takže zase vleklo se to, to, taky trvalo asi rok. Slíbili jsme mu termín, který pak jako o rok později se teda k němu došlo. Hmm. Tahle kniha je unikátní v tom, že to je kniha, která je a priori psaná s ohledem na čtenáře. To znamená, zaplňuje to určitý místo na trhu, kde pro úplně, jak Kamil říká, retailový zákazníky. Člověk, který o Bitcoinu tuší, ale zalekl by se složitostí či ekonomických teorí, i prostě to, že většina bitcoinských knih se prostě týká rakouské školy ekonomický. Uh -huh. A člověk v tom trošku musí se cítit jako komfortně, aby to vůbec jako dočet a pochopil. Tak Kamil tohle to vlastně vzal od píky, že to úplně zjednodušil pro člověka, který se o tom něco chce dozvědět, ale nemusí mít vlastně žádný moc jako výchozí znalosti, dosavadní mm. ekonomického rázu. A jelikož je to prostě jeho prvotina, a to se týká prostě každého autora, e, já sám, když jsem psal nějaký ty své, já nevím, bakalářské tyhle věci, tak jsem si říkal 40 stránek, to jak to napíšu, a pak jsem prostě škrtal z 80. Mm. Je to proces psaní je takovejhle, jo. A Kamil se rozepsal? A tak to bavilo, že z toho vznikla kniha, která se prostě musela dát do A4 formátu, jinak by byla tlustá, jak dva standardy za sebou. A zase, je to proložený v obrázkama, má to jako skvělou vizuální úpravu v těch, v těch vlastně kresbách Marka Simona. A je to kniha, kterou samozřejmě jako nelze číst najednou, že bych si jako dal na noční stolek a přechroustal to za měsíc. Je to kniha, který se člověk vrací, může přeskakovat. Práce s tím bylo hodně, jako třeba rejstřík, který je nedílnou součástí téhle knihy, právě proto, aby se dalo přeskakovat a najít si jenom ty hesla, co, člověk, co člověka zajímá. Ten je tak obsáhlý, že já jsem ho dělala prostě jako několik desítek hodin čistého času, než jsem ho celý zkontroloval, že teda tam všechno sedí a než jsme vybrali ty termíny, které v tom rejstříku mají být. Takže zase z redaktorské z redaktorský stránky jedna z těch těžších knížek, ale nesmírně jsme se na tom naučili, celý tým vlastně se jako zdokonalil. A ta kniha, z, u čtenářů, který my teda bohužel na těch konferencích jako nepotkáváme tolik, to jsou spíš jako bitcoineři, jo. ale z těch, z těch jako indící co dostáváme a recenzí, ty čtenáři, pro které je určená, si oblíbili a mm -hmm. Jo, a mně se líbí, že vlastně tady uh, tak jako uh, maličký zemi, s takovým maličkým jazykem, jako jsme my, vychází takovýhle spektrum jako těch knih, a navíc, že to děláte jako part-time, což mi teda přijde jako úplně fascinující, ale že tady máš vlastně od jako těch jako super technických knížek, jako je ten vynález jako je možná Lightning Network jako v té druhé části, rozhodně přes ty ekonomické překlady zahraničních autorů, po takový vlastně skripta. A já když tady to někomu říkáme jako na těch zahraničních konferencích, jako že, že Brains mají ještě tu publishing jako ARM, která už tady vydala prostě 10 knížek, tak jsou z toho jako fakt unešený a nimi to strašně jako unikátní, strašně krásně A je to je takový jako doklad z toho, jak. Ta česká uh, bitcoinová komunita je už jako fakt hodně napřed, fakt hodně jako vyspěla. Mm -hmm. A že to, že to natahuje takovýhle lidi jako třeba Kamil, že to není vůbec jako stereotypní bitcoinera, ho teda jako chci někdy pozvat taky do podcastu, zatím ho marně přemlouvám, ale brzy budeme u něj ve sklípku, tak tam ho přemluvím. Tam ho dostaneš. <laughs> ale um, protože Kamil, prostě pán jako středního věku, podnikatel a není to jako takový ten mladý kluk prostě jako my, co furt jako v tom nějak leží a na Twitteru tam něco jako shitpostuje, já vím, že ty to neděláš teda, ale to je jako takový ten klas klasický bitcoiner, tak prostě Kamil jako uh, takový prostě pán, co si tak jako sedl a řekl si, že napíše knihu o bitcoinu, to je, uh, a jo. nedivím se, že to zrovna jako v uh, Čechách takhle je, protože fakt je. Je, je to... hezký, že vlastně s každou další knihou se rozšíří pole toho hmm. dosahu a, a přidáne to eventuálně víc lidí, kteří to přečtou, a i někoho, kdo třeba se ohlásí, chci něco přeložit, mám sám něco napsaného, chci dělat tohle, chci dělat tamto. Hmm. No, to no, je krásný proces prostě, jak sledovat. Michal i Kamil, to hmm, zašlo to jsou, jako od nich, že jo? Oba, oba za náma přišli. Hmm. Že už to takhle jako krásně takový ten maják hmm. toho vydávání bitcoinových titulů a už, už uh, prostě ty lidi to vidí zdaleka. Je že to je tak, krásné. je to tak. Tak to máme Kamila uh, a teďka poslední vydaná knížka je Návrat zdravých peněz, že jo? Tak, je to tak. Tady ještě teda, ať, ne, ať nezapadne, uh, no k Mining tady o tom samozřejmě, jako moji kolegové mluvili daleko záhle, kde dneska probíhá těžba, ale jedna z velkých jako regionů je Jižní Amerika. Takže ta miningová příručka je i v Ameri je i ve španělštině. Já ji mám v ruce asi týden. My jsme ji léta neměli a nakonec nám ji, nám ji prostě poslali kluci ze Jižní Ameriky. Takže je to i španělský, podobný jako úspěch jako ta anglická verze. Ta vznikla někdy v mezičase ani teďka nevím přesně kdy. Hmm. A poslední teda, poslední tížka je, je návrat, což nevím, možná ty uveď návrat, je to přece tvoje publikace. Jasně, tak návrat zdravých peněz vznikl trošku podobně jako od Luka. to znamená, psal jsem články, publikovali všude možné, primárně na Bitcoin Magazine a... Vlastně tady ta cesta byla trošku opačná než u odluky, kdy odluka, odluku jsem napsal v češtině a tak jsme to teďka přeložili i do angličtiny, vydali v angličtině. Ten základ těch textů pro návrat jsem naopak napsal v angličtině a přeložili jsme to vlastně do češtiny a ono při tom překladu vždycky dochází k hodně jako aktualizaci a trošku jako to učešu a tak. Takže není to jenom kompilace článků. Původně jsem to tak vlastně myslel. Mm -hmm. Možná geneze tady té knižky je zajímavá v tom, Uh, jestli si vybavuješ, já jsem asi před rokem a půl uh, vám psal, že, že bych opravdu jenom jako docela líně hodil dohromady třeba 10 článků z Bitcoin Magazine, uh, přeložil to poměrně rychle, nic tam nedoplňoval, a jenom to vydal nějaký, jako nějaký e-book třeba za 50 Kč. Mm -hmm. Vy jste říkali mm, ne, že za první e-booky musí být všechny zdarma. <laughs> ano, to je jedna z ideových na jako nakladatelství, že, a asi jsem to zapomněl do, do, jako zdůraznit, že všechny ty knihy, až na standard, kde ty práva na to nemáme, jsou v nějaké podobě nejčastěji z PDF-ka stáhnutelný zdarma. Kdyby vyloženě někdo jako nechtěl za to dát ty peníze nebo nemohl, tak si to disky může přečíst. Jo, anebo pokud se chce prostě někdo podívat... A nebo se jenom podívat, jestli, jestli mu to za to stojí. Jestli mu no. to za to stojí, tak na Brains Publishing nebo teďka už na Bitperia, že jo. K tomu se asi pak dostaneme... Když říkat... všechno no, se všechno dá no. dostat uh, online zdarma v těch digitálních verzích. Takže já jsem tenkrát vlastně chtěl, aby jsme udělali takový jako e-book, uh, protože mi trošku na shopu chyběl vlastně nějaký takový ten digitální statek, se kterým není žádná starost, jenom si to prostě lidi jako můžou koupit, když chtějí. A vy jste říkali, ne, um, pojďme z toho udělat prostě skutečnou knihu. Uh, tak já jsem potom přemýšlel, nebo dohromady jsme přemýšleli, co všechno by se tam dalo dát, něco jsme jako proškrtali, hodně těch textů jsem vlastně přepsal, Uh, aktualizoval, ale nejen aktualizoval, i jako napojil. Mm -hmm. Vlastně jsem hodně přemýšlel nad tím, jak z toho udělal knížku, aby to nebyla jenom jako tupá kompilace článků. Uh, tam se potom uh, přišel během minulých Vánoc s tím, že se to dá rozdělit na ty tři části, které mají takový jako vágní, uh, hezky jako vágní uh, tituly, pod který se jako vejde všechno a tím se to dalo tak hezky svázat, je, že tam jsou ty perspektivy, cnosti a návraty. A čím dál tím víc se mi to vlastně líbilo, jak jsem na tom uh, pracoval a čím dál tím víc to začínalo fungovat jako knížka a uh, myslím si, že tady obzáš jako teda, já jsem to tak cítil, už bylo vidět, že vy jste fakt zkušený vydavatelé a víte, jako jak ta kniha má mít tu finální podobu. Víceméně, no. K téhle knize, co mě se jako první spojí, že už jsem si i z pozice toho redaktora trošku víc troufal, že jsem ti třeba řekl, ale tohle ne, to je, to zbytečně odvádí pozornost. Vlastně Kdybych byl skutečný redaktor a uměl to stoprocentně, tak redaktor je ten, který právě by třeba například donutil Kamila to zkrátit, protože by mu řekl, tohle je příliš dlouhý. Jo. Mm. Takže tady jsem si už víc troufnul, i s tebou je prostě dobrá spolupráce, tak aby třeba posluchači jako věděli, jak vůbec ta kniha vzniká. Prostě autor přijde, vezmeme si příklad teda to návratu s nějakým textem a my jako vydavatel se jako potřebujeme někde jako sejít ve smyslu, nemá to být moc dlouhý, nemá to být moc krátký. Některé věci, když čte někdo, kdo to a priori čte jako kritickým okem, což práce to redaktora by jako měla v tomhle tom spočívat, tak třeba řekne, tohle rozpracuj, tohle zkrát. V této knize bylo výhodné to, že ty, ty, články už vlastně byly a my jsme nad tím měli jako ne tak velkou práci, že by se jako hledalo, co teda, o čem to teda bude. Mně se moc líbí, jak jsi to právě spojil do nějakých smysluplných třech bloků, Zase je to kniha navazující na odluku a pro mě, jako pro editora, který zároveň u každé knihy je i vlastně pro čtenář. Já si tu knihu mám možnost přečíst ještě, než vlastně vznikne. Mm. Dozvěděl jsem se z toho spoustu praktických věcí, i třeba prostě jako high level zabezpečení trezoru a těchto těch mm. těch praktických zážitostí. A jak říkáš, už jsme na tom odchytali zase další, další kus much, třeba to, že všechny dosavadní knížky měly černou obálku, mm -hmm. tak jsme tady zkusili z toho teda vystoupit a šlo se do, do téhle barevné verze, zase jsme se museli trošku jako potýkat s tím tiskem, jak to barevně zapojit, jak to udělat, ale c s každou další knihou je ta práce snažší. Jo. S každou další knihou je to mm. lepší a jednodušší. No, já si myslím, že třeba to grafické zpracování, tady jsme se hezky sešli, že v odluce byly takový ty screenshotovaný memy, mně to jako přišlo fajn v té době, a pak jako když jsem si to prohlížel a viděl jsem jiný, člá, jiný knihy, jak se vydávají, tak tak jsme vlastně přišli s tím, že ty memy můžeme nechat jako překreslit mým dobrým kamarádem Citadelis Cumming. A to potom tomu dá úplně jiný jako feel té knihy, že to opravdu působí nejen jako nějaký takový vytištěný článek z internetu, ale opravdu jako hmm. kniha, na který si někdo dal záležet. Plus jako ten uh, interface z Trezoru jsme nechali taky jako předělat prostě grafičkou jako, uh, z Trezoru uh, a působí to potom mnohem, mnohem líp. Takže tady na tom si myslím, že to je jako zatím... Zatím uh, fakt jako klenot <laughs> Prince Publishingu. A neříkám to jenom proto, že to je moje, moje knížka. Uh, a samozřejmě obálka, nádhera mm. uh, Jirková práce. Je tam vidět jeho rukopis, má to smysl, je tam i skrytý poselství, je to vlastně binární kód na té na obálce, mm. jak vpředu, já tak vzadu. Já to neprozrazoval, co tam je. To nebudu prozrazovat, <laughs> nechci to, ať si, to, to ať si, lidi ať, ať si lidi poluštěj. A já ti doplním vlastně. Ne. Pevně věřím, že ten další klenot bude zasta další kniha. Což v našem případě já jsem ji tady s sebou vzal. No. Anglicky ono to není tak úplně mimo mísu, protože je to kniha s obtížně přeložitelným názvem Bullish Case for Bitcoin. Mm -hmm. Bullish pro Bitcoin. Tak, pro Bitcoin to nebude. <laughs> kterou my jsme teda získali s dovědkem, že musíme zachovat tuhle tu obálku. Od to Jedna z jeho podmínek bylo, chce zachovat tuhle obálku. Ale v momentě, kdy prostě v češtině neexistuje jednoznačná, jako lidi, co dělají trading, možná vědí, co je to jako býčí trh. A co to znamená, že je něco bullish. Ani se to, že on neřekne česky, že je něco býčí. Byl to voříšek. Byl to voříšek. Nakonec vlastně jsme skončili u názvu Bitcoin je budoucnost. Ta kniha vyšla slovensky. Dušan Matuška měl název uh, ekonomická podstata bitcoinu. Ekonomická je. obhajoba. Obhajoba, no, obhajoba. Mm -hmm. no. Což je jedna z věcí, kterou VG chtěl bychom použili v češtině, tak jsme mysleli, že to nemůže být ten stejný název. <laughs> a skončili jsme vlastně u bitcoine budoucnost, což z našeho pohledu a třeba zrovna František Šimek byl jako velký obhájce toho, mm -hmm. že to je ten bullish claim toho, že prostě ten bitcoin jako má nějakou zestupnou tendenci. Zvolili jsme tenhle název, obálka teda zůstane bez jako nějaký větší korelace k tomu bíkovi v tom názvu, ale budíš. je to asi dostatečně futuristický, že se to jako ujme, a to je kniha, která jde do tisku příští týden, bude hotová někdy před Vánocema. A tam jsme se zase plno věcí naučili, co se týče třeba jako knihařského zpracování, zkoušíme nový papír, který bude mít doufám ještě lepší vlastnosti, Trošku lepší úpravu, přehlednost té knihy. Takže s, s každou další knihou se to posune posune dopředu. Takže zase, nerad tě zklamávám, ale tahle doufám, zase z našeho pohledu bude ještě zase pokus lepší v tak jiných ohledech. Hm? Třeba prostě volby papíru. Hm, jasně. Ale zase se tam nevyřádí třeba ten Jirka na té obálce. No? To bohužel ne, no. Hm. Jirka byl velice zklamaný. No. To není moc kreativní. Ale e, dobře, že zmiňuješ třeba ten papír, protože to mě taky jako vlastně překvapilo. To je takový něco, co si jako běžně čtenář úplně nevšimneš, ale ty knížky opravdu můžou být na e, hodně druzích papírů. Ano, fakt to e, dělá jako dost velký rozdíl. Třeba e, první tiskodluky a druhý tiskodluky byly úplně jiný papíry. tak. tak. Nevím, jestli teď je ten čas se už přesnul k otázce ohledně toho, co jsme se jako naučili, vyložit, že bych to jako se sumarizoval. Možná ještě teda uh, toho vidě. Mm -hmm. uh, tam jsem jako hrozně rád, že jste mě oslovili, abych vám napsal tu předmluvu. Pak jste mě naháněl, protože jsem na to zapomněl a <laughs> dal jsem mi vlastně asi ty dva, tři dny, co to teda napíšu. A ve výsledku nakonec ještě na to bylo víc času, ale, ale dodal si skvělou předmluvu. Jo, ono, ono jako uh, mě vlastně vyhovoval potom nakonec ten press, protože jsem si na to fakt musel sednout a prostě to napsat během asi dvou. Dnes. A já jsem si to vlastně, ono je to hrozně čtivý. Já jsem to mm -hmm. četl jako tu, jako ten článek někdy před těmi pěti lety, kdy to vyšlo a moc jsem si to nepamatoval, tak jsem to během asi jednoho dne přečetl celý znovu a je to fakt prostě krásný. Krásně se mi to potom psalo, protože um, prostě BJ umí vysvětlovat uh, tak, jak on je, jako uh, já tam vidím to, že on uh, byl v Google. A tady to vidím u hodně, u hodně lidí jako z Google, jako uh, Matouš Ledvina třeba, hmm. že ty lidi prostě mají fakt uh, hodně strukturovaný myšlení a umějí skvěle vysvětlovat ty koncepty a to přesně vidíš jo. v knižce. To je něco jako, Saif je prostě akademik a jeho knížka je Akademická práce. Hmm. Ví, že je velice jako praktický a efektivní člověk v tom uvažovat a jeho kniha je krátká, ale je tam všechno, co člověk potřebuje. Já jsem byl trošku skeptický, jestli vlastně se to nebude třeba jako tlout s jinýma knihma, co už jsme pře přeložili, jestli se to nebude dublovat někde, ale on to jednak teda psal poměrně jako dávno, nebo tak to jádro té knihy, já si řekl 2018, ale díky tomu paradoxně jsou tam věci, které on tenkrát už jakoby prokouk, jak asi budou, hmm respektive od, odfiltroval zrovna odplev a soustředit se na ty důležité věci. Je to, je to skvěle napsané nadčasově, nemusí se jako štenáři bát, že už to nějakým způsobem jako okoralo ty, ty informace, které se tam člověk dozví. I pro mě tam byly věci, které jsem do té doby jako latentně věděl, ale on je v formule tak pregnantně, že si to prostě člověk zapamatuje. A ta mm -hmm. knížka, zase je to, je to jedna z knížek, které se budou podle mě dobře, možná až to trošku na tu obálku, která vypadá jako nějaký fantazi, <laughs> dobře dávat začátečníkům. Hmm. nebo středně pokročilým zájemcům o, bitcoin. Ano. Že to prostě dá se to přečíst za odpoledne, když na to přijde. Jo, a to je docela dobrý benefit, protože třeba ta velká kniha to opravdu působí jako taková encyklopedie. Je možné, že se toho někdo lekne, je možné, že někdo to naopak jako vykladává hmm. u toho, u toho Pracovní název je teda Bullish. <laughs> My většinou říkáme anglicky těm knihám jako mm. pracovně, tak u Bullish je to, je to právě naopak velice výstižný, velice krátký, není tam moc moc věcí navíc. Mm -hmm. A říkal jsi, že půjde do tisku příští týden. V době, kdy tady ten díl vyjde, tak to bude už jako v minulosti, mm -hmm. to znamená, že uh, do Vánoc rozhodně. Jí lidi jo, říkal jsem, že na začátku prosince už bude už bude k dispozici. Mm -hmm. Skvělý. Uh... Skvělý. A tak můžeme možná přijít k tomu, že bude křest vlastně toho, uh, toho bitcoiny budoucnost. Bude, bude křest, teď bych nespletl datum 20.12. 20. 20. 12. Je to vlastně spojený, a to zase asi spíš vysvětlit ty s jakou akcí. Uh -huh. Bude to akce Stack Live, to znamená, že uh, budeme mít uh, s Kitsomem takovou rekapitulaci toho, co se během tohoto roku událo v bitcoinu. Obdobně, jako jsme měli loni takový živák tady, tak tentokrát to bude živák ve smyslu natáčení z takový podcastu s, publici, s publikem, s divákama. Ale sam, nebude to streamovaný. Nahráme si to a já to potom vydám během pár dní, na Vánoce zřejmě na kanálu. Počet vstupů je omezený v době, kdy tady ten díl vyjde, možná už to bude prodaný, anebo nebo budeme ještě to komunikovat. A zároveň součástí tady té akce toho stekuj Live, bude právě i e, možnost si knížku koupit, e, případně nechat podepsat ode mě jako autora předmluvy. Možná budeme mít nějakou zdravici od VG, mm -hmm. to ještě teď Tohle to všechno mám. plánujeme. Tady asi stojí za to říct, že vlastně pro nás je výhodný ten křes k něčemu připojit. Mm -hmm. Jakože svolávat samostatně akci před Vánocema, kolik křestu knížky prostě vždycky je dobrý, a ty knihy jsou prostě vděčný artikl v tom, že se to dá prostě vzít sebou na camp, dá se to vzít sebou na BTC prák, na ten tvůj stekují live podcast, a tak dále. A zároveň tady ta kniha je první kniha, která de facto vyšla nebo vyjde v nové éře publishingu. Mm -hmm. Jsme konečně po těch letech Kdyby to prostě bylo na pořadu dne, ale vzhledem k chodu a jiným věcem ve firmě se to nikdy nepovedlo realizovat, my konečně máme český svůj de facto brand, který to zaštiťuje, který se pojí s e-shopem. Je to web Bitteria.cz. Idea zatím je, že jak jsem několikrát říkal, stěžejní business firmy není publishing a, a bohužel to nejsou jako český uživatelé, je to prostě mezinárodní business mining, a když někdo skončí na našem webu, a je to velký miner, který hledá, jak si rychle stáhne a nainstaluje firmware a zavazili by mu tam čistý knížky, prostě ne. z marketingového hlediska tohle to nedělá dobrotu. A konečně se nám podařilo spustit prostě web bitperia.cz, který teda Brains vlastní a provozuje, kam kromě jiných mnoha aktivit, kalendáře akcí, edukačních videí, takového rozsesníku bitcoinového, my směřujeme i konečně náš český e-shop. Takže teďka ty knihy, všechny dosavaní i všechny budoucí budou koupit rovnou od nás v různých bandlech s různýma potenciálníma slavama. Mhm. Já jsem za to velice rád, protože mě odpadne jako velká starost s tím, tou distribucí nezapomenout, kam to poslat, kdo to chtěl, mhm. komu to dlužíme, jo. Ulehčí to práci všem, tomu, kdo si tu knížku bude chtít koupit, stáhnout, přečíst. Nejenom přečíst, vlastně vznikají audioverze těch knížek. Vznikná odluka v audioverzi, v plánu jsou vlastně další knihy, vznikají už tentokrát plnohodnotné e-booky, do čteček, vznikají stále ty teda PDF verze, která na tom webu nějakým způsobem bude i ta fyzická kniha, a vlastně celý tohle je veškerý komplet vlastně produkce Brains Publishingu a věcí navíc, jako třeba merch, o který vždycky je vždycky zájem, ale kromě toho, že se dá koupit na Changi se jako nikdo se nezdržoval, tím ho někam posílat, prostě firma no. se věnuje jiným věcem, tak teďka to konečně bude na jednom místě, za což jsem já velice rád, protože vypadá to líp a ulehčí to práci všem zúčastněným. Mm -hmm. I včetně resellerů jako jsem já třeba, protože Například. Například. Uh, taky nebudeme se muset jako dohadovat někde přes Telegram, ale uh, jak jsme se bavili, prostě budu mít možnost vlastně to nakoupit jako velký obchodník hmm. něme, v tom e-shopu a bude to jako mnohem, mnohem civilizovanější způsob, jak fungovat. Takže to, za to jsem rád. Bitpary, já jsem hrozně rád, že Bu, se to takhle Budíš to i vlastně jako ilustrací toho, jak moc je publishing na vedlejší koleji, že to trvalo takhle dlouho, hmm. což nechci do nikoho ztrhlo, to je prostě fakt. Hmm. když je na to čas, tak se dělají knihy, ale když se prostě nedá nic dělat, tak se to zastaví. Takže no. hmm. teď, teď už to jede svým tempem a už to má prostě důstojnou front page, už to má důstojný svůj brand a místo, kde se knihy a další věci najdou. Jo, a zmínil jsi i ty audioformáty, to je taky uh, moc milý. Já teda jako o ty audiobuky moc uh, neposlouchám osobně, ale lidi se vždycky ptali právě lidi na to. Lidi se ptali, to chtějí lidi, co řídějí, dojíždějí, hmm. nemají čas číst, uh, mají zájem o audiobooky, takže v tomhle tom ohledu, vznikla poptávka, trh přišel s tím a my jsme teda sehnali dobrýho, dobrýho spolupracovníka Libora na audioknihy, takže postupně budou vznikat i další. Uh -huh. A to nejen, že budete mít na YouTube, ale jste dostali tu odluku do té audiodistribuce, že jo? Odluka si dostala do distribuce, Což je věc, která ne, že bychom jim mi vyložně chtěli, ale je to spíš zase možnost, jak tu knížku dostat zase mimo tu bublinu bitcoinu, který už jí teda třikrát četli mm. a jednou slyšeli na tom YouTube v té free verzi. Je to starý pár dní v momentě, kdy to nahráváme, takže já ještě nemám vůbec ani ty čísla, jak moc je to úspěšný. Mm. Ale zase ten publishing se profesionalizuje a trošku víc otvírá mimo ty bitcoinerské sféry, mm. což je jenom dobře. Jedno z, jedna z věcí jsou, jsou právě ty audioknížky. Uh -huh. A ještě, když jsme u toho Audia, tak byste tenkrát dělali ten mým, že jo, ten Matrixovej, uh -huh. a tam, pamatuju si správně, že to namlouval jako ten uh, daber, který namlouval uh, jednoho jako z uh, těch Matrixovejch, uh, z těch Matrixových pos postav? Já jsem o toho nebyl osobně, ale pochopitelně tu historii znám. Když šli kluci do studia to nahrávat, tak člověk, který je tam potkal, je jeden ze dvou daberů, Keanu v češtině. Yeah a prostě si to střihnul. Takže ten hlas je on, takový ten trošku šeptavý na konci, to je prostě originál. Mm -hmm. Bohužel člověk, co daboval Morfea, už nežil v tom. Mm. To by asi bylo příliš dobrý mít oba no. To, to, to je jako krásná story, jste se prostě náhodou potkali, tak si to, to, tak si to namluvil. Jo, <laughs> tak bylo to pár řádků, že jo. <laughs> no, jasně, ale on, ten dabér, je taky bitcoiner? Tenhle myslím, že zrovna ne, ten jo. tam prostě jenom se ocitl a viděl, že jdete no. namlouvat k Janu Reevese, tak to šel udělat pořádně. <laughs> Je krásný. Um, pak tady máme témata zadaný od Kristiána. Ať uh, trošku podobně, co byly ty faily. Já si myslím, že částečně jsme to asi jako probrali, nevím, jestli tam v rukávu máš ještě něco. Já bych to tak shrnul, jakože uh, za některé věci se prostě stydím, protože jak říkám, já jsem tam ten, co za kým to jde ve výsledku. Já můžu být ta poslední instance, která zkontroluje, že tam nejsou chyby, věci ujeli prostě horní indexy. Hmm. Jednu knížku, obávám se, že se zrovna odluku jsme prostě vytiskli na papír, který byl úplně průsvitný. jsme si ho prostě předem nedokonali, vyzkoušeli. Hmm. Uh, jsou to věci jako tyhle. Jsou to věci jako různý prostě pokažený, spožděný distribuce. Uh, zrovna s tím papírem byl asi největší, největší boj, protože my jsme úplně první kniha si vytiskla prostě na takzvaný uh, takzvaně knižní krémový papír, který je hezky neprosvítá, ale je do žlutá. A ty velkoformátové grafy s černou plochou na něm vypadají divně. Hmm. Tak jsme další dali na bezdřevě offset, který je úplně bílej a vypadá to lacině. Tak jsme dali jiný papír a pak zase jeden. A teďka Bullish Case vyjde na papíru, který snad už jako bude splňovat všechny naše očekávání. Uh -huh. A to bude stejný jako návrat, protože to má pěkný, to má pěkný papír. Bude ještě lepší. Ještě lepší. Bude ještě lepší. No. Aha, tak musí to být vždycky lepší. Pak jsou věci, pak jsou věci typu prostě tiskařský šotci, který se teda jako nevyhnou asi žádný publikaci. Nikde jich je víc, někde jich je míň. Máme jednoho věrného čtenáře, jeho jméno neprozradím, ale on ví, kdo je který si po každý knihu přečte a pošle mi seznam překlepů a kde chybí mezera a kde je třeba jako kurzíva v čárce, kde nemá být. Nechápu, jak to dělá. Má na to fakt v oko. A já to všechno opravuju ex post a jde to případně do dotisku. A to jsou věci, které prostě bych byl rád, kdybych se mi povedlo nebo měl často ohlídat jako dopředu. Ale vzhledem tomu, že nemalá část těch publikací se musela tisnout digitálním tiskem. A to z důvodu, že digitální tisk trvá třeba pět dní. Offsetový tisk standardně tři týdny až měsíc. My jsme prostě tak nestíhali. Týká se to zejména třeba těchto těch, jako miningových příruček, který vyložně prostě jelo na konferenci, potřebovali jsme 300 knih a musel to stihnout za týden. jeden. A tam prostě tam už se hraje o čas. Takže šlo to na úkor kvality, což mě osobně mrzelo, ale prostě nedalo se nic dělat že čím díl to děláme, tím víc si umíme tu práci naplánovat. Nehnat to na poslední chvíli, tiskneme offsetem, je to prostě výhodnější. Ale těm šotkům se všech nevyhne. No, to by... Čím víc pár očí to čte, tím líp. Ale já kterou tu knížku každou čtu tak jako třikrát, čtyřikrát, nejen v kuse, ale po částech. Pak už to tam prostě nevidím. Korektorka už to tam prostě nevidí. Grafička už to tam nevidí. Musí přijít někdo další a říct tady, ale většinou to není ani čas, hmm. ani prostor. No. Jo, naprosto rozumím. Ja, zažil jsem to taky u toho návratu a vždycky, vždycky hrozně pomáhá, když to právě vidí někdo úplně externí, mm -hmm. kdo na tom nedělal do té doby. A co se týče asi brains publishing, tak ještě bychom mohli probrat distribuci. Uh, doposud jste vlastně si to distribuovali sami, respektive přes uh, nás jako ryslery. já, Kicom, uh, Martin zaujalo uh -huh. má, že to jsme my tři. Uh, dřív byl asi Cryptomates. Cryptomates holky v kryptu. Ja. Je jich víc, no. A povedlo se vám dostat se do Alzy se všema tak, titulama, povedlo se, povedlo se Alza, což byl velký symbolický krok pro nás. To vlastně, je to vlastně díky Elkimovi, který v Alze drží tu Bitcoinovou linii, takovou hmm. tu oranžovou stužku, co se tam Alzou táhne. Bez něj bychom to asi nedokázali. Máme tam plno různých výjimek a, a všimných a takových věcí. Uh, je to zase spíš důležitý pro nás než pro tu Alzu. Alze nějaký velký, tržby neděláme, ale vypadá to dobře. Dá se poslat odkaz na to, kup si to na Alze. Teď už teda to potřeba nejde, teď už pošlem odkaz, kup si to na bitpéry. Pospřímo hmm. nás, ale zase dostane se to k úplně jiným lidem pro mě jsou zajímavé čísla, který Alza posílá na zpátek. Na hmm. Alza se kdysi prodával jeden standard týdně, jo? Hmm. což je jako z těch prodejních kanálů, který jsou možná jako jeden z těch úspěšnějších. Bylo to náročné. Pak jsou věci, které jsou úplné abnormality. Napíše člověk z Liberce, že zná jiného člověka v Liberci, co má petství, A že on je bitcoiner a že mu to doporučí. No tak máme knihy v Liberci u pana Friče. Hmm. Ozvali se nám Nakladatelství právnické literatury štěněk, který mají takový zájem o ty knihy, že si pro ně sami přijedou, hmm. a neprodávají jich málo taky. Uh, někde ty knihy prostě, prostě se z čisté snad povede najít ten kanál. Ale znova zopakuju, pro nás jít okamžitě po výtisku do kamený distribuce, znamená vzdát se obrovského množství marře, hmm. což je zbytečný a neskutečný papírování a práce navíc. Jako ty, ty audioknihy to u nás zařizoval Michal, Michal Mucha a má na tom desít hodin práce jenom prostě e mailama s nějakým distributorem. Já to řeknu na rovinu, my radši budeme dělat další knihu a užijem si tu příjemnou práci na tom, než řešit papírování a vyučtování a procenta komu, procenta tam tomu. No, je lepší, ať ty je... knihy žijou vlastním životem, oni se disky nějakým způsobem já rád říkám, že si ty knihy udávají, z čehož části rozdat, části prodat. Hmm. My ty přesné čísla rozdělní nemáme. Víme, kolik se jich jako CCA poslalo do světa, část je prodaná, druhá část je rozdaná, ale jako hlavně, že žijou a hlavně, že kolujou. Hmm. No a to jsem si právě vypsal v květnu 2022, když jsem tu měl Christiana, Tak on udával, že přes 10 000 knih v češtině tehdy takhle bylo udaných. Jo. Kolik je toto zhruba teď? Myslím, že to poslední číslo bylo. 15, 20, mm -hmm. možná 20, 22. 22, no. 22 tisíc prostě celkově. Ale nevím, teďka neřeknu, jestli tam počítají ty anglicky je. nebo ne. No. Budíš ilustrací toho, že je toto méně důležitý. Není to to první číslo, s kterými se sem přijdu chlubit, ale je to ten vedlejší produkt toho, že ty knihy prostě mají své štenáře no. a, a jsou, jsou v oběhu. Mm -hmm. Skvělý. Já nevím, jestli ještě máme něco k publishingu. To si myslím, že uh, jsme to docela zevrubně zevrubně prošli. Jsem rád, že používáš slovo zevrubně, jak se má. Ani <laughs> nevím, jak jinak se měl používat. <laughs> je, je součástí práce redaktora je i prostě pobyt mezi slovama. Já mm. jsem, denně jsem v textu a zevrubně se, asi už se to trošku změnilo, ale zevrubně lidi používal jako, že já to jenom zevrubně prohlídnu, to jako to v rychlosti. Mm -hmm. děs je to přijme opak toho, ale <laughs> několikrát jsem slyšel, že to někdo použil špatně. Mm -hmm. Každopádně Stekuji live 20.12. křest Bitcoin je budoucnost, neboli bullish case for Bitcoin. Takže to na Bitpary nebo na Stekuji nebo na mém Twitteru se dozvíte, pokud to v době vydání ještě nebude vyprodaný. A každopádně bude z toho ten záznam právě toho podcastu s Kicomem, takže všichni na všechny se dostane. Takhle bych asi uzavřel teda Brains uh -huh. Publishing, nebo možná ještě, co je, co je v plánu jako do příštího roku, řekněme, protože to jsme uh -huh. probrali plány jenom jako na nadcházející titul, Bitcoin je budoucnost, ale co plánuje to je příští rok? Vezmu to, jak mě to napadá. Chceme anglickou verzi Lightningu, uh -huh. což to by byl trhák. Michal, který je nesmírně zodpovědný, to chce vlastně přenila od základu. Říká, že ta kniha už má svůj věk a chce to přepsat. Jedna z věcí, uh, povedlo se nám sehnat The Bitcoin Handbook, uh, bude se to trošku tlout s našimi handbookama, ale je to prostě obrazově velice výživná publikace. Jo, od Anila. Anila Patela. Uh -huh. uh, formou, až bych řekl, jako infografiky, seznamuječnáře nebo možná jako z kohokoliv, kdo do ruky, i formou těch obrázků se těma základníma principama, uh -huh. na kterých Bitcoin funguje. Na tom budeme právě pracovat s Františkem. To bude krásný. To jste to do češtiny, vydá to v češtině, hmm, to bude super. A pak jsou věci, které já teďka nedovedu říct, jestli budou letos, nebo nebo jako až později, ale jako knížky jako Check Your Financial Privilege, Mm -hmm. což už teďka vidím, jaká to je chuťovka na tom, ten přeložitý název. Mm -hmm. Nebo Layered Money, uh, to mm -hmm. jsou tituly, které by jako zasloužili by v češtině. No, a věřím, že by si jako čtenáře... To jsou čtenáře našli. Mm. No. A potenciálně i potom ten Parker Lewis, uh, Gradually, Densadunley, Bitcoin is Venice. Bitcoin is Venice, to je trošku Ale těžší. To je hodně těžký. <laughs> no. A Broken Money, Jilly Nodon, to, teďka to čtu, je to parádní, zmiňuju to, kudy chodím, a je to bestseller, se zdá. My už jako naštěstí po těch letech máme poměrně dobrý tým spolupracovníků, vynikající překladatelku, korektorku a další, takže myslím si, že teď už bychom zvládli i ty těžší tituly hmm. nějak jako důstojně za rozumný čas poslat do světa. Mm -hmm. Takže všechny tady ty zmiňované tituly připadají v úvahu, ale anil, ten Anil... Anil, anil víme, tam už, tam už máme prostě ty práva a můžeme ja. už na tom pracovat. No. Dobře, hm, tak se máme na co těšit. Krása. No a teďka k tomu, co jako opravdu děláš Brains. <laughs> Protože tady to je fascinující. <laughs> Nevím, kolik nám to zabrali si hodinu, ale stále to nebylo ještě to hlavní. Mně to přijde fascinující, hromada knížek na stole, na kterých jsi spolupracoval a ještě budeš dál pracovat, ale to je vlastně jenom taková tvoje bokovka, kterou jako, pro kterou jsi nebyl přijatý do Brains. Mm -hmm. Tak kdy jsi vlastně přišel do Brains a kvůli čemu? Tak já jsem v Brains od léta 2019. Úplnou náhodou, byl to můj vlastně první kontakt s Bitcoinem, rok 2019 vlastně vrcholila určitá jakoby taký nebitcoinový slovo. Centralizace díky těžby bitcoinů v Číně, v pevninské Číně. Jo. A Brains, což prostě už tenkrát byla firma, která se v té těžbě velice angažovala jednak teda půlem, který už, už běžel dlouhý léta, tak rodícím se firmwarem Brains, Brains OS, pak teda Brains OS Plus. Potřeba nějak reagovat. Jo. Když 70% z trhu je v jedné zemi, tak potřebuješ někoho, kdo je tam, rozumí tomu a tak dále. Zároveň Čína je Čína a tenkrát prostě ve firmě padl názor, že by to asi mohl být i člověk, který není Číňan. A to čistě z bezpečnostních důvodů. Jako, ty si můžeš najmout Číňana, ale hrozí ti určitým způsobem riziko, že ti zdrhne s nějakým know-how. Nevíš, hmm. jo. Jestli je v Číně, nemáš nad tím kontrolu. Takže firma se rozhodla, OK, chceme člověka, co nějakým způsobem do té Číny vidí, ale není to Číňan, což díky bohu, že se to tak sešlo, protože to jsem mohl být já. Hmm. Úplnou náhodou, prostě v baráku, kde jsem vyrost, Letítej soused David Harmanec se jednou stavil a říkal: Hele, ty jak si děláš tu čínštinu, nezajímalo by tě to? Tak hmm. jsem přišel na pohovor. A Vlastně jeho výsledkem bylo, že mi řekli, kdy nejdřív můžete nastoupit. Jako my potřebujeme začít nějak reagovat na to, co se děje. Já jsem byl hrozně z toho samozřejmě vyukaný, že jo. By tu jsem nějakým způsobem ovládal, tak ale tomuhle segmentu jsem vůbec ne, jako ne, nerozuměl. První den v práci si pamatuju, jsem prostě nevěděl, co mám dělat. Tak jsem řekl, že já si budu číst o Bitcoinu na čínské Wikipedii. Tak jsem si přečetl svůj to heslo, abych aspoň něco prostě <laughs> mohl dělat. Takže ty začátky byly taky, že jsem překládal návod na web. Do číštiny. Prostě, čí no. uh, měl jsem k sobě ještě jednoho číněna v Praze, který mi to pak kontroloval, ale neměl čas dělat hlavní objem té práce. Rovnou, když, když mi nabírali, tam byl už jako příslip toho, že se do pojede. Byli jsme na podzim 2019 s klukama na konferenci v Črntu, kde já jsem shodnou prostě předtím studoval, takže jsem měl mm. na starou známou adresu. Velká konference o miningu obrovská koncentrace minerů čínských, zahraničních, všechny na jednom místě. No ale vlastně, když to zkrátím, tak mining v Číně postupně jako mu byly do, cesty do dávaný takové překážky, až byl vlastně úplně jako postavený mimo zákon. Mm. Takže ty, ty čínské aktivity trošku ustaly, ale pořád vzhledem k tomu jak obrovské množství hardwaru hardwareu se v Číně vyvíjí. Vlastně majoritní produkce bitcoinového těžebního hardwaru je stále Čína a čínské firmy. A když nominálně už to není v Číně, tak furt ty továrny tam jsou. A hardware, který my používáme pro vývoj, se prostě kupuje z Číny, protože to vidíte to líp, než je kup před třeba amerického distributora. Takže já jsem od začátku měl na starosti vlastně kupování nového hardwareu, Pamatuju si do dneška, jak jsem koupil prvních pár S9 a říkal jsem si, tak to bude třeba na dlouhý měsíce pokoj od toho. Ale od té doby prostě každý měsíc byl nějaký nový model. Teď se to schořilo to, teď se, hledal control board, teď se hledalo PSUčko. Ne, nevěřil bych nikdy, že to je tolik práce jenom kupovat blbý hardware z Číny prostě. Takže tomu já si věnuju primárně celý ty léta. Bylo určitě období, takový, jakoby řeknu, zlatý období publishingu, kdy v té Číně fakt nebylo skoro nic. A já jsem dopoledne, kdy Číňani jsou zhůru, vyřídil těch pár svých jakoby, obchodů a mohl jsem se věnovat publishingu. Ale s nástupem hardwareové divize Brains a vývoje třeba control boardů, který tady Lukáš Seifert prezentoval, nebo PSUčka. Já mám tolik práce, že jsem rád, že se k těm knížkám dostanu třeba jako ve tři. Hmm. Uh, yes. protože Prostě Čína, ať je jakákoliv, tak jestli něco umějí, tak je to prostě dělat business, produkovat věci, posílat to do světa. Že to obrovská část toho dotovatelského řetězce pro vlastně veškerý hardware, veškerou elektroniku je stále v Číně. Tudíž my jako firma, která se sama podílí na tom vývoji hardwareových součástek, potřebujeme od nich věci. Je to prostě takhle jednoduché, je to prostě je to, náplň práce je ta, že komunikuju s čínskými dodavateli, ať už jsou to hotové asiky od Bitmainu, od Smainry, ať už jsou to náhradní díly, ať už jsou to taková jako specialita jsou um, v češtině, nebo tak v angličtině se tomu říká aftermarket components, neoriginální díly, v češtině to je krásný, krásný název Kaofang, vysoce kvalitní fejky. <laughs> Oni mají ty průměrné fejky a pak jsou ty Kao, vysoký. Takže prostě Vznikly určitý třeba kontrolbordy, boardy, které se najednou ocitly někde na trhu a nefungoval na nich Brinco S. A vypadaly, že jsou to originály. A oni nebyli. Mně to prostě byl ten aftermarket. Mm. Já jsem je musel někde zehnat, kluci zkoušeli se na to, ten boss půjde, nešel. Tisíce, tisíce věcí tohle toho formátu. A to je vlastně moje hlavní pracovní náplň. Jo. Protože to je core business firmy. Hmm. No a v tom roce 2021, když zakázali těžbu teda a byl ten obrovský propad na jedno 50 ty jsi to asi zažil a měli mm -hmm. jste nějaké jako telefonáty uh, s Číněnama. Jak to jako probíhalo? Je Máš nějaké insighty? To, to, mám velké insight. Je to fascinující proces toho, že uh, od začátku, já jsem tam od roku 2019 uh, v kontaktu s čínskými minerama a trošku můžu říct, že jsem jako měl možnost poznat, jak to funguje, byť na dálku, fyzicky ne. Oni o začátku věděli, že to jednou přijde. V Číně byl ten, vlastně obecně Bitcoin, že nevím, jestli 2017 byl zákaz těch burs. Mm -hmm. Možná úplně na začátek a my se k tomu pak dostaneme asi v těch dalších otázkách víc. Na tu Čínu je potřeba říct, že Bitcoin jako idea, jako myšlenkový koncept je absolutní rudý hadr na čínskou vládnoucí prostě stranu. Žádná odluka peněz od státu tam neprojde. Ne, to je to prostě černá a bílá. To nemůže být vzdálenější koncept a nebezpečnější koncept na obě strany. Hmm. Jak je Bitcoin nebezpečný čínský uh, jako komunistický straně, tak je vlastně strana nebezpečná tomu miningu, tomu fyzickému projevu Bitcoinu, což je prostě v čínském případě mining. Že mineři, co tam byli, a to skutečně se bavíme o situaci, kdy tam bylo 70% světových hash bylo lokalizované v Číně, věděli, že to jednou může skončit. Byly před tím rokem 2021, byly dílší zákazy na provinciální úrovni. Byly velké provincie, které to prostě ze dne na den zavřeli. Ale tak nebylo to zase tak jako likvidující, prostě se vzali a siky, dali se do kamionu a přejelo se do sousední provincie. A když prošel ten plošný zákaz, což tuším bylo někdy před Vánocem a 21, a tam se pak objevily taky spekulace, že si někdo na vlastně všečínském lidovém shromáždění, což je jako jejich každoroční parlament, který se schází v tom svým největším počtu, což je asi tři tisíce zástupců jednou za rok, že si někdo potřeba udělat dobrý PR, jako že zakáže teda plošně ten mining, aby v té stranické hierarchii někam vystoupal. Tak ty lidi už na to víceméně byli připravení. Samozřejmě jako ta síce se zakuckala, protože rázem to prostě vyply. Že jo? A ty stroje se ve velkém prostě přesouvaly do střední Asie, Kazachstán, Rusko, jihovýchodní Asie a ve výsledku to skončilo většinou v Americe. Hmm. Takže jo, síce z toho pochopitelně zpamatovala. Pro Bitcoin jako takový to možná i byla vlastně dobrá věc, že se ta centralizace jako nedosahovala tak strašných rozměrů jako těch 70-80%, který bylo fakt jako v Číně. Pochopitelně ta jako komunistická strana která to zakázala, z toho jako osobně nic nemá, kromě toho, že se zbavila nebezpečí v podobě toho, že se to začne rozmáhat a lidi se o to začnou zajímat na drámec toho, že tím chtějí jenom zbohatnout, což byl jako ten hlavní případ. Mm. Ale proces to byl fascinující, jo, z logistických, z logistických hledisek, z toho vlastně, jak se celý ten trh úplně zkomplikoval. My jsme celý léta jako firma měla obrovský problém Číňanovi prodat firmware. Čína nechtěl firmy. Čína měl asi od Bitmainu, čínské firmy, který si koupil jako čto to znamená, že měl množstevní slevy. Měl svoje kontakty, měl lepší podmínky, něco o čem si my můžeme absolutně nechat stát. On to prostě dokázal. Je to biznis, Číňan vždycky může dělat biznis, vždycky se dohodne. A on měl tady ty stroje, měl jich prostě 10 tisíc. A my jsme přišli, jestli nechce jako lepší efektivitu, jestli nechce těžit víc. A on řekl, nechci, já si nechci pokazit záruční lhutu tak nebavil se s náma nikdo. Vůbec prostě nebylo prostoru, jak se tam dostat. Mm. Světlí výjimky lidí, kteří se zajímali o to, kteří byli spíš jako takový menší mahinři, nadšenci, kteří si s tím chtěli hrát, ale velký majinak, co měl prostě stovky tisíc strojů, tenkrát to byly ještě třeba S9, nezájem, absolutně nezájem. Já jsem mu řekl, tady máš čísla, číňané, koukni se, o kolik bys měl výzvon, nezájem, já mám dost, jo. Takže <laughs> pro nás byla i dobrá zpráva v tom, že když se ten biznis přesunul z Číny pryč, yeah tak uh, třeba s američanami jiná řeč, co se týče jako škálování, efektivizace toho, té těžby. Ty těžby, oni o to fakt neměli zájem, protože jim to vynášelo tak moc, tam byly tak levné ceny elektřiny, třeba konkrétně v tom Sečuánu, kde to všechno jede na kohydroelektrárnách, jako hydroelektrárnách, že to vůbec nepotřebovali. Jemu ani nestal za to to zkusit. No. Hmm. <laughs> Takže pro vás vlastně uh, ten zákaz byl nakonec pozitivní. De facto no. ano, de facto ano. No, hmm. no a jak se s těma Číňanama která komunikuje? Ty jsi jednou tu, tuším říkal, že jako v angličtině to vlastně jako moc nejde. Že opravdu to asi pochopili kluci, že potřebují někoho, kdo mluví hodně tak, tak čínsky. hodně čínsky. Tak, hodně čínsky, což teda já ještě vyloženě plynulý nejsem, ale dovedu se s nima prostě dohovořit. Spíš jde o to, že Čína je takový svět sám pro sebe v tom, v té nepropojenosti na no, jako západní, nebo možná bych mohl říct i jako celosvětový, standardy. A to se týká úplně jich jako mm, základní věci typu bankovní formát. Čína má jiný systém než IBAN, má svůj, to číslo je jinak dlouhý, když ho zadáš do český či jiný banky, ta platba ti nikam jako neprojde. A nebo ti projde dolarová platba, kterou Číňan schvaluje týden na svým účetním oddělení, že se bojí, že to je praní špinových peněz a banka mu do toho kecá, vláda mu do toho kecá. Takže Čína je svět sám pro sebe, který má své vlastní komunikační standardy, své vlastní platební standardy a firma chtěla někoho, kdo do tohohle trošku vidí. A to je jednak jako jazyková bariéra, ale je to třeba i bariéra ta, že v Číně se nepoužívají e-maily. Jako ne. používají, mají je, ale nikdo je, nikdo je efektivně jako, ne, nepoužiješ to, aby si někomu napsal. Číni mají kromě jiného, ale ten úplně majoritní systém, který si používá na prostě zprávy a včetně vysokého biznisu, je aplikace WeChat, která je to jedna z těch prvních jako all-in-one aplikací, kde vlastně ve WeChatu máš konverzace, konverzační skupiny, něco jako takový Instagram, jakoby momenty, fotky, které sdílíš, a i tam platíš, i si tam objednáš taxíka, i si tam dobiješ mobil. Nemusíš z té aplikace nikdy odejít. Jo. Jako je to, je to prostě sen všech jako imperátorů typu různých těch technologických prostě gigantů jako hmm. Google, Apple, Twitter, mít to všechno v jednom. Hmm. Oni to tam fakt mají. Hmm. Uh, jsou i samozřejmě konkurenční aplikace, třeba QQ, který je víc jako vhodný na zakládání konverzačních skupin a nějakých jako coworkingových skupin, ale prostě v Číně má každý výčet. Jo. Já můžu přijít k Číněnovi, neznám ho, řeknu mu, dej mi výčet, on mi ho dá není v tom žádný prostě fop fo a žádný, zvlášť když je člověk prostě uh, cizine, tak se mu často stane, že si ho přidá číňané na je to jenom proto, aby měl v přátelích prostě bílýho kluka hmm. s plnovou sem. To se mi stalo dnes krát. <laughs> Takže já od začátku prostě jedu na výčetu. Zbavil jsem se teda posledních z sebe záchovy, že budu mít tu aplikaci ve svém telefonu nebudu mít separátní. Mám to prostě ve svém telefonu, špioně mě tam, špioní mě tam ale bez výčetu by biznis stál. Jo. Já napíšu e-mail a mi odpoví po třech dnech, protože prostě na e-mail nekouká. Všechno důležitý se děje na výčetu. Mm -hmm. Že to je třeba jedna z věcí, která ve by to nešlo. Jo. jo. Takže já s tím jsem v denním kontaktu skrze psaný zprávy, občas se volá skrze ten výčet, občas se dohodne nějaký call, ale že organizovat koly, oni, oni potřebují, VPN, aby přelezli firewall, jo. teď to nejde, je to náročný, tak důležité, aby to jelo, důležité, aby ten business se nezastavil, z toho důvodu prostě potřebuješ se ty podřídit jim. Pokud se nechceš podřídit jejich způsobu komunikace a času, ve kterých jsou zhůru a systému, který používají klidně, ale trvá to díl, je to dražší, drhne to. Hmm. To je vlastně hlavní přidaná hodnota asi té mojí činnosti, že jsem schopný hrát podle těch jejich not, nějakým způsobem to prostě urychlit. Hmm. A jak jsi se teda k týčiňské dostal? Ty jsi říkal, že jsi studoval nějaký humanitní, že máš humanitní vzdělání. Že já ne? mám původně humanitní vzdělání, já jsem vystudoval historii, bakalářský obor, a když jsem se tím měl začít živit, tak jsem říkal, jo, já to vlastně asi nechci dělat na té profesní čeho, jako úrovni. Hmm. Tenkrát mi bylo 24, tak jsem to ještě zkusil, že teda jakoby si vyberu nějaký obor, který bude náročný. A mě to bylo vlastně padni komu padni. Mohla to být arabština, jako to nakonec byla čínština. Šlo mi o to, aby to byl nějaký jazyk v rámci té filozofické fakulty, kde jsem byl a znal jsem to tam. A eventuálně to slibovalo nějakou jako zajímavější uh, možnost se tím živit, což se mi naštěstí splnilo. Mm -hmm. Mám v tom velký štěstí. Takže si studoval Takže jsem, čínštinu Já jsem čínštinu vystudoval na škole. Byl jsem rok a pak ještě druhý rok v Číně na pobytu. Vrátil jsem se, učil jsem. Říkal jsem si, že bych chtěl tlumočit, ale jako ten, ta vstupní hranice byla prostě jako nesmírně vysoká na to se stát plnohodnotným tlumočníkem, nabrat, jenom nabrat tu slovní zásobu hmm. toho svého daného oboru. A já jsem si tak nějak myslel, že bláhavě, že bych dělal tlumočníka ve strojivěnství, který máme jako velký vztah od tak jsem se tak nějak pokoutně učil ty slovíčka. A nedávno jsem si zpětně koukal na nějaký svoje prostě seznamy kartiček slovíčkových. Já to teďka paradoxně použiju u té elektrotechniky, část toho je i třeba jako hliníkový chladič a obrábení. A úplně jsem tak jako zjihnul Přitom, když jsem zjistil, že ty slovička jsem se tenkrát už učil, že se tomu jednou budu věnovat, tak se mi to povedlo, ale nesmírnou oklikou a nikdy by mě napadlo, že se to jako poštěstí takhle. Uh -huh. Máš nějaké anekdoty z pobytu v Číně? Já si pamatuju, jak jsme se na kempu takhle bavili. Mm. Mám jich strašně moc, to fakt, to fakt nejde jako vybrat jednu. Já bych možná na začátek ještě trošku uh, dokončil tu myšlenku z začátku, proč ten Bitcoin tý jo. Číně vadí. Jo. Jo. A na začátek karty na stůl. Čína neznamená komunistická Čína jsou to dvě oddělitelné věci. Jo, když prostě mě štvou, mě štve ten systém, tak mě spíš štve to, co je tam jako daný z hora. Jakým způsobem funguje třeba i školství, pracovní režim a tak dále. Či oni jsou naprosto fajn lidi, rozumím si s nimi, jsou zábavní všechno. ale když přijde na to, na věci, které oni sami neolivnějí, systém, ve kterém žijou a ve kterém oni vyrostli a nevidí, že to jde jinak, tak už to vo sebe začíná narážet a tam mě prostě dokážou, jak je mám rád, tak mě dokážou nesmírně vytočit svojí zabedností, za kterou ale prostě dodám, oni nemůžou. Jo. Hmm. Ten systém je nesmírně silný, rigidní. Uh, já jsem nebyl v tolika zemích, abych to mohl porovnávat, ale byl jsem v Číně dost dlouho na to, abych poznal, že to je jeden z nejvíc efektivních státních systémů, co je tady na té planetě z mýho pohledu. Hmm. Je to prostě efektivní stát v tom špatném slova smyslu. Jo. Hmm. Pro nás jako lidi, kteří mají třeba naštěstí něco o té rakouské ekonomické škole a vůbec ideový podhobí bitcoinu, v Číně to je absolutně nepřípustný. Jo. A teďka budu tady asi zaměňovat pojmy Čína, strana, stát, je to všechno jeden velký prostě konglomerát toho, že to je země, která je nesmírně centralizovaná. To znamená, že tam je e, obrovské množství různých stranických aparátů, ať už ve firmách od, určitýho, od určitý velikosti firmy, je tam nějakým způsobem člověk, který je zároveň ve straně a trošku by na to dozoruje. Je to taková veřejná spekulace, že ty úplně největší technologické giganti typu Huawei a tak dále musí mít prostě, jako, musí reportovat straně. A když hmm. by na to přišlo, jako například zakladatel Alibaba Group, prostě největší no. hegemon trhu, Jack Ma, tak on prostě byl půl roku v domácím vězení. No to mě právě zajímá, co se s ním no. vlastně stalo. No, tak znelíbil se a dostal lekci. M je to můj lajský názor, já jsem tu kauzu úplně nestudoval, ale prostě může se ti eventuálně stát, že když tvůj biznis je příliš úspěšný, tak ta strana se buď to na to jako přiživí, anebo tomu učiní jako přítrž. Hmm. To znamená, že ten Bitcoin jako ideál, jako technologie jde naprosto proti tomuhle. Je prostě to nejhorší, co se může čínskému státu stát, je, že se lidi začnou zajímat o Bitcoin, chtít tím platit a začnou spochybňovat jako legitimitu toho jejich státu, těch jejich peněz, jejich centrální banky, rozhodnutí, které tyhle ty instituce dělají. Takže oni to velice záhy jako zařízli, myslím, že 2017 zákaz burs. Bitcoin tam byl ale i přesto nesmírně populární. Ale to teda z hlavně z důvodu jako možností se na tom přivědělat, protože Číňani jsou prostě nesmírně podnikaví, nevadí jim pracovat 24-7, těžba levná elektřina, ohromným způsobem se to rozjelo. Vývoj hardwaru, všechno už tam bylo, tam ty dodavatelské řetězce, všechno je, že bylo velice snadné, aby vznikl Bitmain, hmm. kanán Watchminer, všechny ty firmy začaly prostě produkovat masu hardwaru, která končila v Číně. Těžilo se na tom, byly z toho dobrý zisky. Část lidí tím asi i jakoby platila. Dám příklad, když kupujeme hardware od dealerů, tak oni berou prostě, dřív brali Bitcoin, teďka berou Tether, Hmm. nebo jiný, jiný prostě způsoby kryptoměnové platby, protože oni se nechtějí zabývat tím, že dolarová platba trvá tři dny. Oni chtějí dělat biznis, takže pro ně je to vlastně jako obchodnícky je to výhodný. Hmm. Ideově si to pak změní na ty svoje čínské peníze, e, UNy a dají si to do banky patrně, jo, to už ani přesně nevím, jak to funguje. Hmm. Ale v Číně ten bitcoin prosperoval, respektive těžba prosperovala, protože Číni jsou prostě podnikaví, a mají rádi peníze, když to řeknu takhle trošku hrubě, jo. jo. Tak to tam fungovalo, ale ideově to nikdy nemohlo mít dlouhé trvání, protože kdyby se lidi dozvěděli o tom, v čem to celé spočívá, v tom být sám sobě tou bankou a být suverénní, hmm. vládnout penězma, tak by byl konec. Prostě vlastně čínský stát nechce, jo. nadarmo je vlastně Čína asi zemí, kde se bohužel povede prosadit ty CBDC, hmm digitální peníze vydávaný centrální bankou, tam už prostě probíhají nějaké pokusy a všechno to k tomu směřuje. Jo. Je to prostě ohromně centralizovaná země, což mě dřív zase tak jako nevadilo. Když jsem tam byl, tak jsem tam úplně v pohodě mohl žít, nikdo mě jako neomezoval. Ale čím více čtu prostě o bitcoinu a o nakládání s lidskou svobodou a možnost rozhodovat na svýma věcma, tím víc z toho mám špatný pocity. Hmm, Takže já to dořeknu jenom, já yep. jsem se trošku zapovídal. V Číně je ohromně silný státní aparát a bitcoin tam byl prostě odsouzený k neúspěchu. Má tam furt plno nadšenců, malých jako lidí, nerdů, který to zajímá, ale v globálním řídku tam prostě nemůže fungovat. No. A těží se ještě teďka v Číně? V Číně se furt těží. Můj odhad je, že tam je tak 5 až 10 toho hash rateu. Mm -hmm asi uh, se by lidi zeptali, jak je to teda možné, že se ten těží. No. Tak v tomhle tom obrovsky rigidním a velice přísným systému, který jsem teďka popsal, on je nominálně přísný a rigidní. V praxi to funguje tak a nejlepší příklad, který na to mám, je, když jsme na půlu, který pochopitelně nabízí možnost určitých jako VIP těžebních adres. To znamená adresa, na kterou člověk posílá ty komity ze svého mineru, může mu být personalizovaná, může dostat VIP URL. Velký mindři celosvětově měli tyhle ty věci. A nám se stal bizarní případ. Po zákazu těžby v Číně se ozval člověk, kterého jsme znali. Chtěl custom VIP URL, ve kterých chtěl mít své jméno. Což je prostě absolutně popírá smysl celý tý anonymizace celého toho procesu. Proč do budu mít v nelegální aktivitě těžby své jméno? No jediný možný vysvětlení je, že ten člověk si whitelist nul, dal svoje jméno na seznam adres, který se nebudou blokovat. Fungovalo to mm. tak, že normálně, jako, jak se říká, ISPčko, Internet Service Provider, což je prostě firma, která se musí zodpovídat eventuálně nějakému stranickému orgánu státnímu, měla za úkol lapat všechny webové adresy s určitýma klíčovými slovama, třeba stratum nebo názvy všech těch půlů a tak dále. No a ten ten člověk si tam dal své jméno, aby mu to naopak pustili. On někoho uplatil tak, aby mohl těžit. To znamená, že ten systém vypadá hrozně rigidní, ale v reálu jsou možné výjimky tohohle typu, že prostě někdo někoho uplatí, někdo někde to prostě zašmilí, skreje, jo? a toho je ta čína plná. No to vlastně zvenku to vypadá hrozně přísně, sešroubovaně, ale v reálu se tam vlastně Důležitý je, že biznis jede dál. Hmm. Že pár lidem se to asi ještě daří. Mají to prostě někde na, na tajněšku, mají to někde daleko od orgánu, uplatili toho úředníka, který je zrovna nenahlásil. Ale kdyby na to přišlo, tak by byl průši. Jo. Stalo se prostě, že lidi těžili doma a pak jeli na dveřích nálepku od policie papírek víme, že se tu těží, vypněte to, nebo budou následky. Já jsem mi poslal týpek fotku tohohle toho. Hmm. Se mu stalo, ještě se ptali, jestli to může nějak líp maskovat a už jsme mu prostě nedokázali pomoct tu chvíli. Hmm. Hmm. Takže jo, těžba v Číně probíhá, ale to vlastně v čem to nadále funguje je to, uh, Čína jako stát, a teďka řeknu, i firma, i ten stát, který se na tom třeba formou nějakého zdanění jako přiživí, uh, furt těží z vývoje toho hardwareu. Mm -hmm. Bitmain je sice nominálně firma se sídlem, já řeknu, v Hongkongu, v Singapuru, různě, mají to prostě různě jako offshore -lí, ale ta fabrika je pořád v Číně. Jo. A ten zisk je pořád prostě jde do de facto i do čínských kapes. Mm -hmm. Ale nominálně už se to muselo schovat Chápu. do nečínských entit. Chápu. A ještě mě zajímá ohledně Číny, tam jako ty nemovitosti jsou hodně jako specifický, že? že tam se jako spoří hlavně hodně v nemovitostech. Máš k tady tomu nějaké jako poznatky? Protože se jako mluvilo o těch různých velkých developerech, že to jako se začíná krachovat, že se na tom špatně, že to ten stát musí zachraňovat, protože Musím, všichni no. v tom mají naspořenou. Ale já jsem tuto tu kauzu už jsem tolik nesledoval. Když jsem tam já byl, což bylo v roce 15-16 a pak 17-18, tak ještě bublina se směle nafukovala a ještě to nikdo moc hmm. neřešil. No a mě právě zajímá jako ten kulturní aspekt, jestli opravdu tady to je ten dominantní způsob, jakým třeba rodiče spořejmě dětem. Nebo je to něco jiného třeba? Nejsem si to úplně vědomý. Aha. Jo. Nejsem si to úplně vědomý, samozřejmě uh, zaznělo tady Číně, mají rádi peníze, což zní trošku jako, jako že je odsuzuju. Ne, oni, prostě, oni to prostě umějí. Oni v tom umějí chodit. Ten svět toho materiálna, možná se dostaneme k důvodům, proč to tak je, hmm je pro ně velice jako, umě v tom chodit, ví jak na to, je asi jako možný říct, že průměrným předkladem průměrným člověka je to, že chce zbohatnout, že to je prostě jeden z těch cílů životních. Takže mm -hmm. uh, pochopitelně, pokud se v Číně například chceš jako dobře oženit, musíš mít byt, musíš mít auto, musíš mít dobrou práci, to se bere jako takový standard, jsou výjimky, ale není to úplně běžný. Je jich mí než u nás třeba. Jo. To znamená, že touha mít vlastní byt je tam stejná jako všude jinde. Jo. Touha mít dobrý auto je tam možná ještě větší než u nás, protože Číňan se nespokojí s autem z druhé ruky, jako třeba já. Proč bych si kupil nový auto? To je úplná blbost. Ale on chce mít to statusu německý, prostě naleštěný auto. A i když je z druhé ruky, tak on ho prodá s minimální ztrátou. Jo. Že tam to funguje takhle? Zároveň uh, strašně moc těch projektů bylo nějakým způsobem dotovaný státem na základě čistě vymyšlených čísel. Prostě někdo někam nalil obrovský množství betonu a tím pádem obrovský množství peněz. pak to prostě nevyšlo. Jako města duchů, který postaví se 30 patrový věžák a ty byty se pak až nějak jako třeba. No tak se zjistí, že v tom regionu jako není dost kupní síly. Tak to prostě nechají opuštěný, jako se to stalo v nějakých městech ve městě Mongolsku. Já jsem se tam chtěl jít podívat, ale bylo to strašně daleko z Pekingu, tak jsem to neviděl naživo, ale ty záběry jako jsou výmluvné, no, když se hmm. prostě ten developerský projekt nepovede. Hmm. Ale no. k, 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 konkrétně k té reali, realitní bublině informace nemám, to už jsem moc nesledoval. Jasně. Co jako další tě třeba překvapilo, když tam byl, uh, já nevím, jak tam funguje rodina, jak jsou prostě jako, uh, myslím si, že si že říkal něco, uh, jako jak funguje kamarádství, že tam prostě s někým jako byl hodně dlouho, tak se s tebou skoro ani nerozloučil. Tak, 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 jo. Já jsem tam byl na škole, to znamená, že jsem měl prostě kamarády na ten rok a stalo se, holka, fakt jsme se bavili, potkávali jsme se na takový, říkal tomu English Corner, že jako cizinci baví s a různě se jako prostě můžeš konverzovat anglicky, čínsky. A rok jsme se bavili, jdem na Véču a ona pak řekla, tak díky, že jsi přijel čau a fakt bez rozloušení šla pryč, tak jsem jí chytil, řekl jsem, hele, tohle nejde, tak se aspoň nějak obejmeme nebo něco, prostě nějaký lidský kontakt. Ptal jsem se jí, proč? Ona mě tako nedovedla říct. Pak jsem se ptal dál, jiných lidí a ty řekli, my se nechceme emočně investovat. Tady je tolik lidí, tolik lidí prostě ti projde život, ten tolik lidí potkáš, že se nechceš emočně investovat, nechceš se vyčerpávat. Vy si to můžete dovolit, vás je tam málo, nemáte tam tak strašnou konkurenci, nešlapete si tak po krkách, jako my tady. Hmm. Bylo to prostě vynucený okolnost, ona on ani nevěděla, že to třeba jako bych bral jako neslušný, nebo, nebo jako by i ne, jako by, že by mě to bylo líto. Jo. Mm -hmm. uh, pro mě klíč k pochopení toho čínského systému, důvod, proč jsou tak zaměření na výkon a tak zaměření na peníze a tak zaměřený vlastně, proč ten stát tam může fungovat, je ten, že je tam skutečně jako velké množství lidí, a to, jak je nastavený systém vzdělávání a školství, ti vlastně určí celý život. Jo. Jak jsem před chvílí mluvil o tom, jak jsem si mohl dovolit studovat obor, kterým se nevěnuju, a vystudovat další po něm, to by v Číně nebylo možné. V Číně jdeš v šesti letech do školy, do šesti let máš dobu absolutního hájení, děláš si, co chceš. Většinou tě vychovávají pro rodiče, protože rodiče jsou v práci. Hmm když to řeknu na rovinu, jsi prostě nevychovaný zpratek. A nikdo tvoji výchovu neřeší, protože ve škole do tebe prostě začnou sekat latinu. Ve škole to prostě začne režim. A čím máš lepší školu, tím si v ní díl. Čím si v té škole jako dál, čím si starší, tím máš víc hodin. Jsou tam věci typu, že na dobrých středních školách je výuka od 9 do 9, ne teda celou dobu, ale ta pauza je třeba v poledne, aby večer, když ty mladí lidi náctiletí by se mohli někde prostě združovat v parku a nedej bože se nevěnovat svojí budoucí kariéře, tak oni jim tam hodí prostě marxák Často bývají vody vítí ty marxismy třeba jo. I na univerzitě byly vody vítí tyhle ty hodiny. Ty tam musí prostě jít jo. Takže oni ti jako znemožňují nějakým způsobem se zabývat jinýma a než školou a všechno to směřuje vlastně ke dní, který rozhodne a to nepřeháním o tvým jako v následujícím životě to čínská maturita, oni uh, tomu říkají kao, kao, jako vysoká zkouška. Ty na konci střední školy děláš centralizovanou a unifikovanou maturitu, všechny školy to mají stejný, Dosáhneš nějakého skóre od 0 do 800 bodů a vybíráš si univerzitu podle toho, jakých bodů si dosáhnul. Hmm. A když máš fakt vysoký skóre, jdeš na dobrou univerzitu. Když máš nižší skóre, jdeš na horší univerzitu. A v Číně se pořád hraje hodně na to, z jaký si školy, spíš než z si oboru. Mm -hmm. příklad, já dám příklad, jsem byl na škole Pekingská škola cizích jazyků, jo, kde se studují všechny prostě litevštiny, angličtina, němčina, čeština. Byla tam bohemistika, čínská bohemistika v Pekingu. Bylo tam 20 lidí, ani jeden z nich si nevybral češtinu. Udělali Kalk na nějakých 650 bodů, řeknu. Chtěli na tuto školu, protože má dobrý jméno, chtěli na němčinu, angličtinu, francouzštinu, jako pokopitelně všichni měli málo bodu, Vybírali si mezi litevštinou, češtinou a svahilštinou, nekecám. Někdo prostě píchnul prstem do mapy a řekl, tak to bude tohle. Holka mi říkala, já jsem celý večer brečela, protože já ani nevím, kde Česká republika leží. Jo. Takže jakoby jedna zkouška rozhodne o tvým budoucím směřování. Ty pochopitelně můžeš ten systém zvrátit tak, že tou vysokou školou prolezeš a pak se věnuješ svýmu podnikání, svíčnosti, k tomu se ještě dostanu, jaký to má úskalí. Ale pokud teda žiješ v tom režimu, že chceš dělat to, co jsi vystudoval, tak se ti může stát, že se prostě sakra netrefíš. Uh -huh. Byli tam lidi, kteří se celou střední školu soustředili na technický obor, chtěli dělat matiku, chtěli dělat ekonomii, ale měli tak malý skóre, že radši vzali za viděk tou češtinou na lepší škole, než jít na ekonomku na horší škole. Museli dělat až takovou, takovou lesofinu volbu. Jo. Hmm. Šílený systém, fakt šílený systém. Jsou světlý výjimky, znám holku, která byla tak nespokojená v prváku na oboru, kde byla, že šla zpátky do čtvrtáku střední školy a udělala si znovu tu maturitu. Obětovala rok života, pomluvy všech svých učitelů a rodiny, kteří řekli, že to bylo zbrzdí si kariéru a teďka dělá Němčinu a je spokojená. A jsou naprosté výjimky. Je. Jinak je to velice rigidní systém, který tě vede k tomu, že všechno směřuješ ke svému vzdělání, času, co strávíš ve škole, co nejvšímu skóre testu, což je samo o sobě jako hodně diskutabilní, jak moc to opobídá, jako vypovídá o tvý skutečný úrovni jako chápání věcí, když se učíš hmm. na test. Jo. To je hruzo. Je to, je to fakt šílený systém, já jsem z toho měl jako špatný pocit v sobě, kolik lidí tam jako utápí své mládí ve šprtání se zbytečných věcí. Hmm. A když to teda pak vystuduješ tu školu, tak jdeš třeba dělat do banky, plno lidí z té bohemistiky dělá v bance. A to vůbec jako nesouvisí s tím, ne, že to, to nevadí. Čeština. Máš, školu, dobrové. máš dobrý diplom. Já, no. řekl, ne, hm. Jsou tam výjimky lidí z technických oborů. Potkal jsem kluka, který neskutečný prostě případ. Dělal výzkum toho, když pošleš červa do vesmíru, jak mu musíš, co musí zajistit tomu červovi, když ho pošleš do vesmíru jsem ho potkal, on byl ze sousední univerzity, nějak se s náma chtěl bavit um, dobro angličtinu. A tenhle ten týpek mi z ničeho nic, když už jsme skoro odcházeli s kámošem, ukazuje něco na mobilu. A já, co to je? Měl tam pdf -ko, kde byly všechny šlechtické rody Evropy. Od prostě, já nevím, pátého století po současnost. Já jsem řekl, proč, co to je? A on, no to jsem si ve volném čase udělal to si vyrobil. A on věděl, že jsem studoval historii a chtěl vědět, jestli Václav třetí něco. Já to ani upřímně nevěděl. Já to fakt ani nevěděl, abych mu to mohl opravit. A prostě to tenhle ten týpek, ultra Nerd, si vytvořil v volném čase takovouhle prostě tabulku, jenom pro svůj zálibu a mezi tím dělal výzkum těch vesmírných červů. <laughs> Lidi jako, jako on se prostě nestratí, budou pracovat pro ty technické firmy, asi budou mít ty úspěšný a spokojený život ale prostě on přesto ještě měl nutkání se projevit jinak, nějak svoji zálebu, oddělal si tady tu šilnou tabulku. Od no. dneška na to nezapomněl, jak tam na to zoomil, furt, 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 a pak mi tam ukázal toho Václava třetího. <laughs> to je krásné. Ty jsi říkal, že jako může být nějaký úskalý toho podnikání. Úskalý podnikání, měl jsem na mysli trošku něco jiného. Ty když v Číně, dobře, projedeš tímhle tím strašným systémem, který já jsem teďka trošku pohanil, že sám z toho mám hrůzu, když si představím, že bych hmm. jako musel skončit takhle, jo. Tak když dělat třeba do banky, když něco dělat, to je celkem jedno a je takový neformální systém, který asi nejvíc populizoval právě ten Jack Ma z Alibaby, který mu se říká Tio Tio Liu, 996. Od 9 do 9, 6 dní v týdnu pracuješ. Seš na příjmu. Nenutně v kanclu, ale pracuješ. Dobře, když podnikáš, tak to takhle má asi všichni podnikatelé, že to prostě nerozlišují. Ale když jsi v nějakém velkém technologickém gigantu, typu Alibaba, Tencent, Coprovoze, Víčet, obrovské tyhle ty prostě firmy, a chceš stoupat v té korporátní hierarchii, tak jako musíš jet v tom režimu. Tak to jako nejde, nejde jinak. Hmm. Jsou lidi, kteří stoupat nechtějí a spokojí se s tím ale jsou lidi, kteří tu kariéru chtějí a tlačí na ty místa a ty prostě jedou v tomhle režimu. No. Já sám tohle toho hodně zneužívám, protože lidi, kterým píšu, co jsou teda většinou, buď to jsou to menší firmy, který občas píšu i třeba majitelům, což je velice zajímavý, když jako vidím, že ten týpek si vybudoval firmu na prostě hliníkových hladiče a odsouhlasní mi výkres, ještě mi dá tu cenu a ještě to vlastní, těm hmm. fandím. Ale pak jsou to prostě firmy, které, nevím, 200-300 zaměstnanců, vyrábíš nějaký konektor, který ve výsledku skončí někde na nějaké elektronice. No a ty salesáci vědí, že prostě business se jde pořád a oni mi prostě odpovídají u nich v 10 večer. Hmm. Úplně absurdní případ bylo, když já jsem šel tady, to máme 7 hodin rozdíl časovej z práce, už jsem měl prostě padla a on mi furt ještě psal ten čínek. Prostě prostě chtěl mi to prodat, jo. Hmm. Takže v tom ohledu tam prostě neexistuje hranice mezi pracovní dobou a nepracovní dobou. Jak říkám, já toho zneužívám, já potřebuju od nich ty data, potřebuju prostě, aby to jelo. To znamená, že já jim píšu daleko po konci pracovní doby. I jejich, občas i mojí. Mm. Neměl bych správně, já sám bych nechtěl, by mě někdo psal prostě v 7, 9 večer. Tak jsem na to vykašla, že? Já můžu, ale prostě člen si řekne, když já to neudělám, když já se na to vykašlu, tak ta firma vedle, co to dělá stejně levně jako já, ona mu odpoví, ne, tak to radši udělá. Prostě vlastně hmm. neexistuje jako hranice mezi nějakým yes. osobním životem a pracovním. Pokud jsi v biznesu, kde se tohle opravdu jako děje, to znamená veškerý obchod, veškeré hmm. veškerý technologie, veškeré tyhle ty služby uh, jedou v tomhle režimu. No. Hmm. A myslím, že potom, když jsme se takhle bavili tenkrát na všem kompu, tak jsi říkal, že pro hodně lidí ten život potom začínáš vlastně v důchodu, že? Tak, uh, jak to končí? když teda projdeme pomyslný život toho stereotypního a vlastně neexistují či, neexistujícího činěna, jdeš do důchodu, který teda ještě nutnou ponotnou často nemáš, protože prostě není na to uplatit všechny ty důchody, takže máš jako velice nízký důchod v řádu fakt jako stověk a tisíců korun českých. Hmm. Ale počítá se s tím, že tě tvoje děti živí, protože přesně jsme v Ázii, kde ten koncept jako ještě funguje. Jasně. Takže není to jako nějaký sociální stát. Sice to je jako by komunismus, ale nedá se říct, že úplně... Mě... No, nejno, <sík> právě, právě, že ne, no, uh, zapomněl jsem si, že nejefektivnější, nejlepší název, v na tenhle systém je státní kapitalismus. V tom hmm. ohledu, pokud si ten stát, tak máš výhody obojího. Centrálně to řídíš, ale je to kapitalistický. Pokud si ten člověk úplně ve spot, tak máš nevýhody obojího. Odírajte tě a ještě se o tebe nepostará. Takže <laughs> je, to, je to fakt taky. Nicméně uh, jedna z opravdu hezkých věcí na Číně je, jsou starý lidi. Jednak jsou neskutečně aktivní, prostě cvičej, všest v parku tajči. Večer prostě na křižovatkách a na náměstích jsou takzvaný kuang chang tance na náměstích, což jsou prostě starší paní, paní středního věku i mladý holky, který tancují synchronizovaně na nějakou hudbu a to jsou prostě desítky, stovky lidí na jednom místě, kteří se prostě večer sejdou a tancují. No. A tady lidi v parku prostě se s tebou baví, mají čas, jsou s těma vnoučatama. Obecně to je prostě hezká kultura, vidíš tam hodně lidí, co se smějí a užívají si života. Musíme teda dodat, že to je po dlouhé době znova co můžou, hmm. když jsou už teda nejsou v tom produktivním věku. Ale opravdu nejhezčí interakce, co jsem měl, byly, byly s těma lidmi. Taky, byli to většinou lidi, kteří měli čas se mnou bavit Jasne. během dne, když jsem je tam někde potkal. No. Hmm. Jak často jezdíš do Číny? Když se to povede. Teď jsme tam byli s kolegou ohledně kontrolbordu na dva dny, což teda bylo fakt jako vražedný tempo to všechno stihnout. Já jsem tam byl rok na škole, rok zpátky druhý rok na jiné škole v Sichuanu, tam jsem jako čerpal nejvíc asi těch svých poznatků, mm. o kterých teda asi bych měl jako doplnit, že jsou teďka už jako pár let starý, 5 šest let starý data, což v Číně znamená hodně. Když jsem tam byl mm. teďka naposled, bylo tam třeba pět značek elektroaut, který jsem vůbec neznal předtím, který museli vyrůst v mezičase. Takže yeah. mm. jde to tam raketovým jako tempem dopředu, ta elektromobilita, to je zase druhá věc, která taky bych jako jí asi pochválil. V Číně bylo fakt velký znečištění, jakože v Pekingu byly dny, kdy, on to měří PM 2,5 s tom říká, je to prostě množství částic menší než 2,5 mikronu, které se ti vejdou do nějakého objemu vzduchu. V Praze na Pavlánku máš 70 těch bodů, v Číně jich bylo třeba 650. Což mohl podívat na slunce ve 3 odpoledne a bez brýlí tě to nevostonilo, protože tam bylo tolik těch vrchových částí, že jsem koukal. A jsem třeba prodejchal respirátor za den, byl úplně hmm. A oni s tím poměrně jako úspěšně zahejbali. Uh, typu, omezíš výrobu, posuneš výrobu dál a bude teda trpět někdo daleko od toho Pekingu, ale aspoň to nevypadá tak hrozně, když přijdu ty delegace. Nebo čistě prostě elektromobilita. Na tom je strašně moc elektroaut. je hmm. Dějou se s tím různý jiný hrozný věci, typu, falešní dotace a vybuchující baterie, ale prostě taxíky jsou tam půlky elektroauta. A jako jistě to tam poměrně jako... Mm -hmm. víc, je, mnohem víc než u nás je úplně běžný mít elektroauto, no. Jo. Dobře. Velice zajímavý a trošku se nám chýlí čas. Já bych chtěl ještě probrat třetí, třetí blok a to je životospráva, protože ty máš taky zajímavý, zajímavý věci tady v tom ohledu. Ty jsi byl jeden z těch, kdo mě jako motivoval se podívat víc na barefooty. pamatuji, si, jak jo. jsem <laughs> na to v kanceláři koukal, že máš taky jako ty sandálky. A tak jak jsi k tomu přišel, když jsi vlastně začal nosit ty barefooty? Protože pátu, hmm. že to už je jako pár let zpátky. Je to pár let zpátky, že když se to stalo nějakým způsobem běžnější, tak mě celý léta prostě bolela klemba, měl jsem vložky do bot, což je něco, co ty barefooty jdou úplně filozoficky naproti tomu, teda proti tomu, hmm. ve smyslu ty pomáhat, ty klemby nechceš pomát, ty chceš naopak nechat, ať si zvykne a sama se posiluje. A jsem prostě usoudil, že si koupím zrovna tyhle ty konkrétní sandály Luna, což jsou moje nejoblíbenější, už jich mám několik. Hmm. A, já jsem si to koupil, šli jsme tenkrát se Segrou na třídenní pochod a já jsem to jako odvážně šel v těch botách. <tějí> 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 že jsem měl pár dní a rovnou <postičí> jsem šel na tým Rovnou jsem šel v nich tři dny. Do dneška je někde na vysočně takový místo, kde jsem symbolicky pohřbil svoje nohy, protože mi tam umřeli. Já jsem prostě to taková bolest, že jsem nemohl dál, jak se ta klemba propadla a nic jí nepodpíralo. A nějak jsem to prostě skrz tu bolest prošel. A od té doby mě spíš bolí nohy, když jsem v normálních botech. <tějí> ty berfuty beru. Na moji konkrétní nohu, a neříkám, že to platí pro všechny, to fungovalo, že jsem ji posílil a vlastně v jiných botech než barefootech mě škrtí to ty prsty. A, uh, prožil jsem si i fázi, že jsem byl absolutní berfutář typu na kolo, na platformový pedály s těma pinama, jsem šel v berfutech a úplně jsem prostě padal z toho kola. Dobře, tam na kolo už nenosím barefooty, ale ve zbytku jinak jeho, i v zimě. Mm -hmm. I v zimě to jde, vezme si člověk teplejší vložku. A... Jo, Ano, ty Vivo barefoot i já mám vlastně takový jako, že to je prostě vyvýšený trošku a jo, jako vlastně minulou zimu jsem v tom odchodil snad celou, možná když bylo minus 10, tak jsem si vzal jako standardní zimní boty, ale... Ono, tak... podle té striktní definice barefooty jsou nějak po 4 mm podrážka, takže ty moje sandály by to ani nebyly, ale... Asi důležitější je ten zero drop, to znamená, že patu nemáš veš, nejspitek no. nohy a že máš a širokou špičku nebo širokou špičku, širší, no. a, a hodně dělat. nějakou tu podrážku, podrážku no. aby to nebylo prostě tvrdý. Skvělý. Uh, a jak dlouho teda už nosíš tak berfuty? Typl bych tak čtyři roky. Hmm. No, hmm. čtyři roky. Měl pár měsíců se na to zvyknout a. Právě. Tak říkám, teď už je pro mě spíš bolestivý mít na sobě normální botu. No, no, no tak ty si do toho skočil jako pěkně, no jít rovnou na pochod. <laughs> to bych nedoporučil to, to, ale... to <laughs> úplně uh, no. posluchačům. Uh, ono ze začátku třeba může trošku pobolívat jako koleno, protože uh, ono je jako fascinující, jak to chodidlo ovlivňuje jako všechno. Takže prostě, pokud si byl zvyklý 30 let chodit jako v nějakých, jako, nedej bože, Nike, prostě úplně uh, super jako inženýrovaných botech a potom najednou jít do toho Berfutu, tak, tak se to. Ozvat tak prostě Pozve celá se ta to, těla je úplně a jsou nejde. lidi, znám lidi, kteří se vrátili zpátky k normální botám. Prostě jim na jejich konkrétní nohu a jejich konkrétní chůzi a stavbu hmm. to nevyholo. Mně se to zrovna sešlo, že jako Hmm. Obstojně v nich můžu fungovat. No. Já, já jsem to fakt jako několik týdnů cítil, prostě někde něco bolelo a tak a teďka už jo. Uh, podobně jako nedokážu si představit chodit jako ve standardních botách um, Máš ještě něco takového, ohledně uh, životosprávy takových jako věcí, které třeba nejsou úplně intuitivní, hmm. co ti zafungovalo. Já ty životo, životosprávy se věnuju tak jako s příběhajícím věkem. Uh, tak jako samovolně mi to vzniká jako téma. Nemám jako úplně nějaký rady, že bych mohl dávat. Od té doby, co pracuju v kanceláři, mám ergonomickou klávesnici a myš. Mm -hmm. Stačilo prostě měsíc na klasický myš a věděl jsem, že... To je sama vertikální, vertikální myš? Já jsem si uhnal na jedné restaurátorský práci, kdy jsem ze špachtlí tenkou takhle týden prostě matlal tmel, tak jsem si uhnal zánět karpálních tunelů a může se mm -hmm. mi to občas jako vozvat ta vertikální myš to poměrně uh, dobrým způsobem anglicky mitiguje, česky zabraňuje tomu, aby se to vracelo, jo. Mm -hmm. Že to je, mám úplně stejný setup v práci i doma, tak identickou myš, identickou jo. klávesnici, ergonomickou. Mm -hmm. že bych to chtěli to věnující okolnostma. Jasně. A ergonomická klávesnice, prosím tě, to je co? Uh, to je takový to rozdělení jako... Úžný, uh, úžný je to, uh, důležité je, že ten sklon klávesnice není k tobě, takže si nemám ještě zápěstí, ale když už tak je buď to od tebe, anebo hodně od tebe, že Aha. to ještě můžeš zvednout opačným naklonění. No. Plus je to jakoby rozdělený na dvě půlky, takže máš každá ruka v obsluhu, jenom jednu půlku. Jo, prostě přirozenější poloha. Přirozenější poloha. Jo. Dřív jsem hodně stál v práci, máme stoly, který to možňou, ty jsem prostě zlenivěl. Jo. A tam fakt trvá, to je jak ty barefooty, tam trvá se jako vystát, než to člověka jo. přestane bolet. Fyzioterapeut říkal, ideální je to mixovat. Třetinu pracovní doby stát, třetinu sedět tak, jak se má sedět, a třetinu člověk může se opřít, což uh -huh. není ten způsob, jak by se jako měl zdravým způsobem sedět. Žádný sezení není zdravý, řekl, řek, ale naučil mě to nejméně zdravý. No. Uh -huh. jsou to věci, které jsou podmíněny tím, jak, jakou práci mám. Dvakrát týdně jdu na boulder zaplavat si, něco takového, uh -huh. abych se prostě nerozpadl. No. Jasně. Zmiňoval jsi restaurátorství, to, co restauruješ? Ne, já jsem dřív, dřív jsem se přiživoval jako, jako restaurátor. Já mám vlastně ze své rodiny táta je malíř a od malička nás prostě ved jako k rukodělným činnostem, což je vlastně asi moje jako hlavní záliba, je nějak se jako projevovat tvorbou v dílně a když mi bylo nác, tak jsem prostě mu pomáhal na lešení nějaký ty neodborné práce typu tmelit, nosit kýbly, hmm. restaurátorský. On si tím taky živil jako, jako chlebárnou, jeho hlavní náplň teda jako je tvorba autorská, pro mě to taky byla prostě brigáda. Hmm. Ale ten vztah nějakým rukodělným věcem, ten, ten od mám a Takhle, kdybych nebyl v kanceláři, tak bych radši byl někde u soustruhu, no. <laughs> no a ty uh, vyřezáváš, že jo? Vyřezáváš věci. Máš tady tu vidličku někde? Vidličku jsem vzal, Ukaž nám, ukaž když nám, když co jsem vzal, vyřezal. Když si kdysi před lety jsem si dělal, to jsem si dokonce dělal v Číně. Je to z nějakého neznámého dřeva, který jsem prostě našel v kampusu, pokácený stron, tak jsem si to vyřezal. Pak mám vidličku, kterou jsem si pochopitelně udělal ze dřeva, ale jak ona je prohlá, tak se mi to zlomilo. Prostě ty léta tam byly takže jsem ukous ten zub té vidličky. Co říkal, tak z jakého materiálu já bych mohl udělat vidličku, aby byl jako přírodní matroš. Napadla mě kost, tohle to je hovězí stehenní kost, mm -hmm. kterou jsem si uvařil a když to brousíš, tak to fakt hodně smrdí. Tak ta kost mm -hmm. to fakt nevzvím, jako když se člověk spálí. Ale je to za je to, je, to, je to zatáhlý. Jo, takže dělám z takové drobnosti. V poslední době jsem si dopřál stroje, který jsem si vždycky přál, to znamená, mám soustuch a frésku v dílně a trošku se nějak jako dostávám do kovoobrábění, Což třeba Honza Čapek, který tu taky byl, ten má prostě krásný velký mašiny CNC yeah. podhá od Tak já mám ty úplně nejstarší, nejlevnější, co šli sehnat manuální. A když mám volno a jedu, jedu do dílny, tak se prostě zabývám nějakou svojí jako činností. Mm -hmm. Z My toho jsou... praktičtějšího ohledu, že do toho ještě skočím, dělal jsem si rekonstrukci kuchyně, nějaký poličky a šuplíky a takové věci, stůl. Mm -hmm. Jsem chtěl konkrétní zadání na stůl, tak jsem si ho prostě přes jedny prázdniny vyrobil. To je krásně. To je, to, je hezký, že jsi tak manuálně vzrušný. Já jsem takový jako typický nemehlo prostě ekonom, uh, že, že si, že prostě na všechno zvu hodinovýho manžela, ale taky už jsem se něco trošku přiučil, ale teda jako tady to je krásná práce. A zajímavý je, že ty jsi jako přitom vegetarián, že jo? Ale no vidět, ale že jsi z kostí. to bych asi upřesnil, já nejsem vegetarián z důvod důvodu, já prostě jenom dlouhý léta nejmaso, protože jsem přestal jíst jako když jsem mm -hmm. malý dítě. Ale vůbec mi jako nevadí maso a kosti, a pak ta kost je skvělý materiál. Já jako spolupracuju s maso, kterými mi pak dávají ty kosti. No to ne, neskoušel si psát jako těm farmářům, biomasíčko, že by ti dodali Napíšuji nějaké Napíšem Napíšu jim v létě biomasíčku, protože abych to teďka už neměl. Tak kde. to oni uslyší tady ten díl, oni poslouchají. No, neměl bych to kde zpracovat. No. Ta kostce, ta kostce, je vaří, hmm. vyvaříš z toho to maso, hmm pak to rozřízneš, vydlabeš morek, morek je většinou části jako tuk, hmm. pak to rozřežeš a vaříš to ve vodě s jarem nebo s nějakým jiným rozpouštědlem, já jsem to vařil v jaru, a tím pádem z té kosti dostaneš ten tuk jo. a můžeš to líp no. A pak to prostě ručně brousíš to, nějak to řežeš. no. Hmm. A co jsi si ještě takhle vyřezal třeba? Tak já jsem vyřezával hlavně tyhlety tyhle ty jako věci do Příbory, kuchyně, takový vděčný dárek různý, dělal jsem si hůlky, takový s hmm. nějakou jako interzí zdobenou. Hmm. A pak spíš takový ty nábytky, no, to je velice vděčný jo, téma. Jako to Hrozný nábytky. <laughs> to, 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 to <laughs> Ještě jeden zajímavý takový boční projekt byl, chtěl jsem si udělat kamennou misku, mě fascinuje kámen jako prostě věc, která je milion let stará. <laughs> to, a jsem prostě jeden čas sbíral všude nějaký šutry. Vždycky jsme byli s přítelkyní na výletě, já jsem si prostě dnes desetiklový kámen říkal, klidně si to vejme, si to odnese. já jsem prostě šel v těch prostě horách, někde jsem to táhl a pak jsem si z toho vybrousil misku, která je, je těžká, ale jako je to fascinující, jak je to velký rozdíl v určitý gramice. Že prostě ví, že to je z toho masivu a že to bylo někde pod tou zemí. Hmm. Prostě se to transformovalo, metamorfovalo ty žuly a ty z toho pak máš tu misku. No. Která, když ti spadne na nohu, tak můžeš jít doktorovi rovnou. <laughs> se rozbije noha a ne miska, ale... což <laughs> Takže takýhle srandy, A je pravda, jak si teď, teďka na to ptá, tak uh, úplně jsem si vybral, kdybych asi nedělal to, co dělám, nebo až eventuálně seknu s kancelářskou prací, tak bych si prostě otevřel nějakou coworkingovou dílnu. A tam byl takový nějaký prostě krtek, šéfik, nechal bych tam lidi, ať si vyrábí věci, abych si tam vyráběl věci a byl bych spokojený. No. Hmm. Mám k tomu velký vztah a je to, je to ten nejlepší oddech a terapie od věcí. Moje práce jsou vlastně informace. Předávání informace, nasává informace, knížky jsou informace, hmm. obchod jsou informace, čína jsou informace. Vyrábět věci rukama není nic z toho, to je prostě jenom ten čistý tvůrčí proces, který tě úplně pohltí a Nemusí se bojovat ničím okolo toho. No. Hmm. Krásně, já jsem si zase říkal, že bych chtěl uh, jako vývarovnu, kde by se dělali hovězí vývary, tak já bych uh, vyvařil ty asi <laughs> na vývar a ty bys to potom vyvařoval na ten. A pokud by se nám sehnat prostory někde, kde by mohla být i dílna, i vývarovna, tak to můžeme <laughs> spojit někdy. No. Nevylučuju, že mě to jedno potká v budoucnu. No. Hmm. Krásně, já myslím, že to je uh, hezká nota, jak to pomalu ukončit. Hmm. Možná, kdyby si měl nějaký doporučení, třeba co si jako přečíst. Co si poslechnout, co tě v poslední mm -hmm. době takhle zaujímalo a chtěl by si předat? Já si přiznám, já ve volném čase čtu víc beletry, protože pokud se nějaká část mý pracovní doby týká editace a bych knih, tak už to pak nechce ani vidět. Mm -hmm. Takže já jsem se vrátil takovým těm svým oblíbeným autorům typu Cormac McCarthy uh, Mám rád knížky Vladimíra Sorokina, takovej protirežimní ruský autor, který Mhm. vydává takový zajímavá jako utopistická, antiutopistická literatura. Mhm. Samozřejmě, když se ozve nějaký zdravotní potíže, člověk sáhne po tom, co vydává Melville v Čechách, proč spíme poslední knížka, co prostě. Jo. Už dlouho jsem byl přesvědčený o nutnosti zkvalitnění spánkových režimů, ale třeba různé jako filtry modrého světla, a co nedělat, co dělat, co jíst, co nejíst, jak vlastně aktivně podporovat to, že dobře usneš a spíš kvalitně. Ve všem tomhle tom se člověk prostě chtě nechtě musí vzdělávat. Mm -hmm. Takže Melvillevské knížky, to je prostě taková stálice. Jo. A jinak pro mě by to byly spíš jako beletristické doporučení. No. Jasně. Na Twitteru nejsem. Na Twitteru nejsem z principu. Informací je už tak dost. Hmm. No. Tak, uh, spíš se, spíš ne... se snažím se od toho jako odstínit. No. Jasně. A tvoje výstupy jsou tady. Moje, tady výstupy, moje výstupy, jedna z výhod, proč rád dělám ty knížky, že mým výstupem není řádek kódu někde v nějakém softwaru, ale knížka, kterou můžu vzít a můžu jí mít v ruce. Mm -hmm. Krásně. Děkuji moc, Achime. Já děkuji za pozvání a doufám, že to někdy zopakujeme, až těch knížek bude třeba dvakrát víc. <laughs> Zatím to tak vypadá, že publishing ještě nekončí. Hmm. Děkuji moc, vám děkuji za sledování, dejte like, nazdílejte, možná třeba i mezi vaše uh, kamarády, kteří si zajímají o Čínu. Tady jsme probrali hodně uh, jako témat, který běžně nezaznívají. Díky, uvidíme se zase příště, děkuji za sledování, ahoj. Ahoj. Děkuji za sledování a poslech stekuji podcastu. Stekui podcast je sponzorovaný firmou Trezor, Trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, Brains.ii.com, vše ohledně bitcoinové těžby, a ekofarmou Arnultovice, biomasíčko.cz. Použijte promokód Stekui pro desetiprocentní slevu na první závoz. Pokud mě chcete napřímo podporovat, můžete jít na platformu HeroHero. Hero, Lomeno kde získáte různé výhody, jako jsou bonusové obsahy, slevu do e-shopu a další. Děkuji a uvidíme se zase příště.